Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. No a dneska pojedeme o Manchesteru City. To je ten menší klub z Manchesteru a hostem je dneska Dan. Ahoj, Dané. No, nazdar, ty vole, to je jako... Krásný hůl. Ako je to být menším klubom v Manchesteru? Nevím, co mi na to řeknete. No my nic, my se těba pýtáme. No ty vole, to je žádný fanoušky United nemám. Víš, je taký ten, jak se pově, taký ten hlučnější soused, jako by povedal Ferguson. Jo, ten, co klepe, když potřebuje. No, prostě, když potřebuje olej. Stopera. No pojď radši asi na první téma, olej bych nechal na příště. Tak najprv vám povím, že čo nás všetko dneska čaká. Klasicky si prejdeme prestupák Manchesteru City, koho kúpili, koho predali, koho možno mohli predať, koho možno mali kúpiť, koho chceli kúpiť a nekúpili, to je taká klasika. Samozrejme trošičku zavrtáme aj do Messiho. Mali sme vlastne to minulé z pohľadu Barcelony, že sme sa bavili, že ostal. Teraz sa na to pozrieme trošku z pohľadu fanúšika City. Nevynecháme taktiež toho Garciu, ktorý neodišiel taktiež práve do Barcelony. Preberieme si aktuálnu formu vplyvu Aguera na City. Ďalej sa pozrieme na to, čo Guardiola stvára v tejto sezóne. Trošičku sa vrátime aj k tomu zápasu s Arsenalom, ktorý sme práve streamovali práve s Danom. No a určite ešte niekde zabludíme, zamotáme sa. Takže myslím si, že na hoďku a pol máme čo robiť, ak Boh dá. Takže začneme teda... nejakým zhodnotením prestupáku. Takže v skratke, prišiel Diaz za 68 miliónov, prišiel Ake za 45, Torres a potom ďalej už takých tých menej známych hráčov, Pablo Moreno z Akadémie Juventusu za desku, ďalej už potom asi to nemá zmysel nejako rozoberať tie mená, ktoré sa aj tak asi nedostanú aktuálne do zostavy City. Odišiel Sané, odišiel Otamendi, Adarabio, a opäť asi všetko, ešte zdarma Silva, to je taktiež asi dosť podstatné. Čiže poďme na tie nákupy. Prišiel Diaz, prišiel Ake. Dan, ako hodnotíš prestupak z pohľadu príchodov do City? Hele, Diaz přijít musel, Ake moh, ale okay. Každopádne s tou přestupní částkou moc nejsem spokojený. To jsem byl radši po ponechání toho Ada Rabia, který měl právě v té první anglické lize celkem slušnou sezónu. Je to hráč, který se narodil v Manchesteru, hraje u nás od 5 let, prošel celou akademii. Ale fandí United, že... ne? No ty vole. Co víš, že jak to vás, co? Jo. To je moc dobrý. No, no, ten zavolal. Myslím, že je to trochu přestřelený, ale jinak na stoperovi asi lepší než platit 85 za 30-letýho Koulibalyho. Mm. Takhle, ty jsi komentoval tu drahou částku, to byl Diaz nebo Ake? Hele, Diaz, jako tak je to víc, než asi to mohlo být, ale ten už přijít musel, tam se to dá pochopit. Přičemž Ake Bournemouth spadl do první ligy a bylo asi v půlce přestupáku, kdy k nám přestoupil, takže tam se to, myslím, trochu dalo snížit. Ok, tak zastavme se při tom, Akem teda a při té přestupové částce, která činí 45 milionů eur. Luky, my jsme to, myslím, někdy rozoberali, vraveli jsme, že asi trošku moc taktěž. Ale na... Takhle, já jenom ještě dostaneme se k tomu, ale jenom ještě jsem se chtěl zeptat na toho Adarabia, tak jaký na ní vlastně šly reference a je to levák, pravák a odešel na hostování na prestup, nebo na přestup do Fulhamu, jako, že... za 2 mega. Do, jo, za 2? Za 2 mega a ještě tam máme 20% jako část z příštího prodeje, což bude zase k nám, takže nic. Jo, hele, a on jak je na tom v práci s míčem? Jakože je to takovej typ Zouma lomeno Smalling, anebo umí hrát s míčem, jakože prostě Laport? Já jsem ho v té první lize moc sesledoval, ale... Takže nevíš. Fakt netuším.
Okay, ale vím, že na ní šlo dobrý reference, že tam měl fakt jako hrál základ a dobrý jako všechno. A na rozdíl od Garcia by podle mě za nás chtěl hrát, tak by to přijde no, trochu... No je to odchovanec, no. No, přesně. A za 2 miliony, i když mu jako zbýval poslední rok smlouvy, to je podle mě, mohlo se to 2 roky prodloužit a dát mu ještě šanci, kdyby to letos nevyšlo. Mohl být ten 4. stoper místo Garci, tak příští rok se mohl prodat za větší prachy, protože by mu nezbýval jako rok, no. OK. Jo, jenom tohle mě zajímalo, že proč jako vlastně vůbec nezůstal, protože mě by to taky dávalo. Ale tak on zůstal, protože zůstal Garcia. Má 22, myslím, ne? 23. No víš, to už je jakože dost veľa rokov, víš. Myslíš, že jo, ale tak na tom až tak kvalitativně dobré, víš? No, to bychom zjistili, jako nevím, jestli má na přední jako tým v Premier League, ale na ten Fulham by to stačit mělo. Lebo jako já to nesudím, já to jméno poznám, přiznám se skrz manažera futbalového, protože tam se to jméno objavovalo jakože hodně, hodně dlouho a ještě dokonce jsem ho kedysi aj kupoval, ale já nevím, já jsem stále taký, že podle mě, ak by Guardiola v něm něco viděl, tak by si ho nechal. Já nevím, já mám stále taký pohled na Guardiolu, že já mu v tých jeho krokoch akože celkom verím, čo sa týka prestupovej politiky a myslím si, že keby ten kluk na to mal, tak by si ho nechal. Víš, už má predsa len 23 a v 23 už očakávaš, prostě pozri sa na Upamecana, má 21 a ten kluk je niekde úplne akože inde. No jasný, a na druhou stranu taky ten hráč potřebuje dostať šanci, vys Sancho. Jo. A když zůstal Garcia, tak pátý stoper asi nebude chtít být. Tak reálně by byl 6. Keby Garcia odišel, tak byl by 5. Zůstal ještě Stones. Záleží za Stonesa. No tak dá tam, že máš Laporta, máš Diasa, máš Akeho, potom máš Stonesa a potom by bylo... No ale u nás očividně i pátý stoper občas zahraje v lize mistrů. No ale víš, pár zápasů, víš, to je také... No jasně, já s tím jeho krokem souhlasím, on chtěl hrát prostě pravidelně Premier League. Podle mě to nebylo tak rozhodnutí Pepa jako jeho samotného, protože příští rok by odešel zadarmo. Takhle tam máme aspoň těch 20%, kdyby se nějak zvedl a šel by někam jinam. No a klidně se může vrátit, víš, jakože odešel za 2 miliony, za 2 no, miliony, to jsem, pardon. To jsem říkal. A no, víš, nakolko se jeho suma dokáže zvýšit v priebehu jedného roka, vieš, ak by vo Fulhame podával fakt brutálne výkony, tak aj tak maximálne ho predajú za 15, za viac nie. No to kámo, s tím nesouhlasím, když Ake šel za 40, vůbec s tím nesouhlasím. Kdyby předváděl fakt jako top výkony, tak klidně může jít po sezóně za 40, úplně v pohodě. Z toho? Myslíš z Championship? Určitě ne, kámo. Veď pozri na Rodona a pozri na Godfreyho. A když Ake taky šel z Championshipu teď. No ale víš, ale on byl overený Premier League a on zostupoval dole, ale byl overený Premier League dlhé roky, kde Adarabio v Premier League nikdy nehrál. Teraz by hral v Championship a fakt si pozri, za aké prachy šiel Rodon zo Svonci. Taktiež ako, ako home ground player z Championship. Počkej, ale není... Fulham hraje v Premier League. Fulham nesestoupil, ne? Ale... No, on teď přišel, ne? No, však Fulham je v Premier League. Ještě nemá podle mě bod, ale je v Premier League. Mají bod, teďka na to koukám, mají jeden bod. Máš pravdu, já už mám ten Fulham zakomponovaný, že jako prostě už jdu do prdele, protože oni jsou tragický. No podle mě jako šel čistě, že chtěl na Premier League. Jo, jasný, já jsem si ani nevědomil, já už s nimi rátem, že zostupí a už automaticky jsem jich hádzal do Championship. Víš, já už, ne, lebo vážně, oni jsou prostě jakože vysloveně najslabší tým za mě Premier League, tak já už jsem jich automaticky hádzal, tak to se jakože ospravedlňujem z celého mojho srdca. Tak potom OK, tak potom tu sumu akože dokáže trošičku navýšiť, ale vravím, že aj ten Godfrey proste bol v Premier League a zostúpil a odišiel za pomerne lacné prachy do Evertonu. Ale ono je to tím, že nebyl hypovaný. Za mě tím, že má minulost že City, myslíš, že budu viac hypovat? Tak bude hypovaný. No, hele, pojď se na Akeho. V čem je Ake lepší než Godfrey? Kámo, v ničem. Godfrey je 100% lepší než Ake. All the way, vždycky bych si vybral radši Godfreyho než Akeho, jednoznačně. Ten stoper je totálně kompletní jako fotbalista, zatímco u Akeho najdeš nějaký věci, které prostě nejsou úplně tak ideální. Ale stejně Ake, protože hrál v Chelsea, byl hypovaný, že by se teoreticky tam i mohl vrátit do té Chelsea. Tak jeden čas se je vrátil, jeden čas ho aj stiahli z hosťovania. S ním celkom, myslím, že v Mourinho ho stiahol v zime jeden čas. Je to možný, ale
ale jako ten point je prostě furt takovej, že právě teďka odešel za takovou částku a myslím si, že pokud by podával fakt jako dobrý výkony a to Bormut jako nepodával, ani Ake nehrál nějak extra dobře v tom Bormutu, teď oni měli úplně tragickou obranu, kámo, minulý rok a stejně šel za 40 mega a to jenom čistě tím, že byl fakt hypovaný, protože on jako stoper vypadá dobře, umí s míčem, vypadá u toho prostě stylově. A to dneska, jo. I když je to úplně debilní, tak to dneska hodně často rozhoduje a navyšuje tu extrémně tu cenu. Souhlasím tím pádem, že keď jsou v Premier League, tak ta cena může být potom i vyšší. Já už jsem nějak myslel, že oni jsou automaticky v Championship. Tak OK, tam ta cena jakože potom reálně může jít vyšší. To vie, možno si to ale nejako City poistilo, vieš, to nikdy nevieme, čo všetko sa v tých zmluvách nachádza, niekedy tam sú fakt zaujímavé položky, možno tam bude nejaké predkupné právo, možno nejaká znížená cena, ťažko povedať, vieš. Já vím jenom o těch procentech. Jako že máme 20% z příštího prodeje a v případě, že by šel k nám, tak by to vlastně nic neznamenalo. Ale je pravda, že tam může být nějaká zpětná klauzula výkupu. Může být, určitě ano. Uvidíme, no tak jsem zvědavý, že či vůbec bude hrávat. On zatím něco odohral, alebo nie? Aké? Nebo... No, ne, Adrabio pozerám, že či něco už má odohrané. Pozerám, že jeden celý zápas 90 minut v Premier League. A ten zápas skončil výsledkom 1-1 proti Sheffieldu. Odohral 90 minut. První bod Fulhamu letos. První bod Fulhamu. A nastúpil tam v trojčlennej, v dvojčlennej obrane. Dvojčlennej s Rímom, OK. No, tak sme zvedaví, no. Nastúpil už aj Loftuštík. Má boj Loftus. Na to takže, ale taká otázka, že nechal by si si ho teda radšej ako Garciu? Jo. Už jen proto, že Pep prosazuje jako nějakou ideologii, že proč by tady drželo hráče, který za ten klub hrát nechce, který vlastně ne, už samotný ten jeho neprodej do té Barcelony přišel úplně nesmyslný, ten prostě měl odejít, jakmile za nás hrát nechce, tak ať jde, my máme na výběr dost. Luky, my jsme mali mimo takovou teorii, že či ho mali alebo nemali predat, ne? Jsme se nad tím tak trošičku zamýšleli. A už si ja nepamätám, že k čomu sme dospeli, ale fakt sme tam našli. Ja si také nepamatujú, no. Ja k tomu, že keby sme Garcia, či by sme odišli alebo neodišli a nakoniec sme povedali, že vlastne aj tak za 2 mesiace môže podpísať zmluvu City v Barcelone. Jo, jo. Pretože on už v januári môže podpísať kontrakt. Yes, ale za mě být City, tak já ho prostě nepustím. Nebo takhle jinak jsem to chtěl říct, že bych ho nedával hrát. V momentě, kdy odmítá podepsat smlouvu, ale on hraje. Prostě přeřadil do Bčka, ať nehraje. No to úplně nechápu, kam, absolutně to nechápu. Ten borec ani není jako nějak kvalitativně lepší než hráči, kteří tam jsou. A stejně hraje, přestože chce odejít a šancu může dostat tak reálně. To je to přirozeně něco také, jako když máš hráče na ročné hosťovanie, který ti přijde jakože rozšířit kádr, kvalitativně nie je možno aj je o trošičku lepší jako ty tvoji hráči, ale prostě nedává smysl ti ho dávat hrát. Keď tam máš tvojho borca, ktorý reálne sa môže chytiť, naučiť sa systém, lepšie sa zohrať so spoluhráčmi, tak radšej tam uprednostníš možno kvalitatívne trošku slabšieho hráča, ako toho borca, dajme tomu z United, ktorý je na hosťovaní. A takto by som to prirovnal, že radšej tam hrať fakt niekoho iného, nech sa chytí, nech sa zohrá, ako tam dávať Garciu, ktorý vie, že tak ti chce odísť do Barcelony za každú cenu. Naprosto souhlasím. Jo, mne to nedá... Jo, mně to nedává smysl, já naopak, jakože Garcia, jestli něco, tak mohl podepsat smlouvu a domluvit se, že v té smlouvě bude mít výstupní klauzuly 30 milionů speciálně jenom pro Barcelonu. A v ten moment bych si řekl, úplně OK, férový jednání, ale s tímhle přístupem, kdy ti borec, který si třikrát kopl do míče, ti řekne, nepodepíšu smlouvu, chci do Barcelony, tak bych ho poslal prostě do Bčka a už by mě absolutně nezajímal. S takovýmhle jako arrogantním přístupem bych ho prostě střelil do Bčka a OK, dělej si, co chceš, rok teďka si nekopneš do míče. Je to tak? A je to první otázka je, jestli on vůbec má jako cenu 30 milionů, protože tady se Barcelona ze City dohadovali o 5 milionů. Myslím, že Barcelona nabízá nějakých 12, 17. 17 celý, no. No. Ale víš, takže... tam byla ta cena kvůli tomu taká nízká, že má fakt len ten roční kontrakt, že on keby reálně podpísal zmluvu, tak možno těch 30 by za něho mohli požadovat. Víš, je to Španiel, City vie, že prostě Barca potřebuje stopera, je to jich odchovanec, víš, tam... Ale dala by Barcelona 30 za Garciu, když nedají 25 za Depaye. Ale je to i hráč, víš. A Depaye nepotřebujou. Depaye nepotřebujou.
To je jedna věc. A druhá hlavně, oni extrémně potřebují stopera. Je to Španěl a ještě je odchovanec, takže prostě tam ta cena, jakože to je přesně, extrémně by média tlačili, aby Garcia byl v té Barceloně. Je to tak, ale tady jde prostě o špatný, nebo pro nás špatný rozhodnutí Garcia, kdy on si to prostě vydupe tím, že tam půjde zadarmo příští rok. To, že ho Guardiola staví, absolutně nechápu, souhlasím s váma, taky bych ho přeřadil do Bčka, ale jediný jako nějaký vysvětlení je, že... Že Guardiola chce do Barcelony a vychovává si ho. Druhý možný vysvětlení je, že ho chce jako přesvědčit, aby zůstal. No. Což to mě taky napadlo, jakože, ale v momentě, kdy už tam máš Laporta a Diaše, což jsou jasná 1-2, to prostě oni 100%, že Laporte je brutální a Diaš, co ho znám z portugalský repre, to on je taky extrémně dobrý, tak přes Akeho se může dostat úplně v pohodě Garcia, ale i tak by byl furt stoper číslo 3 a na toho asi úplně nepřesvědčí, když Barceloně by hrál v základu. Jo, ale jak to vypadalo loni, když jsme si taky mysleli, že Laporte a Stones ve finále nebude tak strašná stoperská dvojice, zraní se Laporte a hraje ti tam Fernandinho a Otamendi. Mhm. No jasně, no. No, jako o tom žádná, ale furt by byl ten náhradník, víš, že... Jo, ale je to, že jeden stoper se zraní a druhý je bez formy a hned můžeš rád chytit se a zpátky už ho tam nepustit. Ako být tretí stoper v City za mě není až taká zlá pozícia. Ve 20 letech? Ani ne, prostě v 19 ještě reálně. No. To není pro mě až tak zlé, jo. Víš, být tretí stoper v City vzhledom na ty zranenia a okolnosti, vzhľadom na to, že možno to aj Guardiola sem tam pustí na troch stopérov, čo sme videli vlastne, no, na jedného vlastne, okej, ale akože na troch, vieš, tak tam by si možno aj zahral. Mimochodom pozerám na staty Garciu a on je extrémne hypovaný. On má 26 zápasov akože za City, bavíme sa reálne o sume 20-30 miliónov za 26 zápasov, to nie je ani jedna sezóna celá. A čo je možno ešte zaujímavé, tak už má aj dva zápasy za španielskú repre. Vieš, a už opäť je taká tlačenka z poradu španielských médií aj celej verejnosti, že reprezentant Španielska a není v Barcelone, vieš, a je to ich odchovanec. Koho tam oni majú ako kompetentnejšího? No akože oni tam veľa možností nemajú, ale proste borec to odohral 20 zápasov za City, z toho ešte pár naskočil aj z lavičky, vieš, a už má dva zápasy v repre. To by sa niekedy v živote... No je to takový pretlačený. Je to proste brutálne pretlačené. Ako ja viem, že oni tam tých stopérov veľmi, veľmi nemajú, že majú tam akože dieru, ale či zrovna to najideálnejšie riešenie je 19-ročný klub, ktorý hraje pol roka, ani nechcem povedať, že prvé husle, pretože ani v City nehral prvé husle, išiel často aj z lavičky, tak to je také, že dosť smutné, no. No. Vlastne začal hrát až po karanténe, pred karanténou skoro nevezal, kromie fanúšku City. Reprezentantovi Španielska, čiže opäť cena mu ide hore, opäť väčší tlak na Barcelonu, aby ho kúpili, pretože bavíme sa o reprezentantovi Španielska a proste, neviem, podľa mňa City by mohlo pýtať 30 miliónov, ak by Garcia podpísal zmluvu, určite. Nevrám, že je to úplne adekvátna suma, ale vzhľadom na tú pozíciu Barcelony musia platiť proste. Čiže tak, pozícia Garciu veľmi zaujímavá, no ja tiež nesúhlasím, aby nastupoval, to je... Je to výsmech, no. Je to výsmech všem ostatním jakoby hráčům z akademie. Jo. I když teda Garcia je z akademie Barcelony. Mm. Což jako asi dost tlačí i na ten přestup. Jo. To je něco jako keď prostě Piqué bol v United, víš. Asi k tomu bys... No to byla rozdílná situace, určitě bych to k tomu nepřirovnával, protože Piqué v United vůbec nehrál a Piqué neodešel kvůli tomu, že by byl odchovaný z Barcelony, Piqué odešel kvůli tomu, že tam byl Ferdinand s Vidičem, přes který bylo nemožný se dostat, tehdy to byla nejlepší stoperská dvojice na světě a on byl jako určitě věděl, že přes ně nemá šanci se dostat a proto odešel do Barcelony, kde by hrál, jinak by Piqué za mě jako neodešel. Ale když se pozřeš na ten pohled, že máš tam Laporta, dajme tomu druhého najlepšieho stopera Premier League a teraz si tam príde posiela za 70 miliónov, tak aj keď to kvalitatívne nemusí byť nový Ferdinand s Vidičom, tak povie si už, jasne, ale oni privedli Diaz... stopera za 70 miliónov a ja ho mám teraz akože posadiť na lavičku, vieš. Nevrajím, že nemá mať ambície, no jasne, ale o tom vieš, to není. Tam... O tom
Já to chápu, ale o tom to není. Diaz přišel až v momentě, kdy Garcia odmítl podepsat smlouvu. No, ale víš, ale já jsem bral Diaze jako náhradu za Garcia. Bez hledu na to, či by Garcia odišel nebo neodišel. Stoper se riešil. To je pravda, podle mě. Už Messi se riešil. Ale to byl Aké. Ale to byl Aké, kámo. A okamžitě se začal riešiť. Písalo sa o Kondem zo Seví, potom sa písalo o Diašovi a ešte jedno meno sa riešilo. Ja vím, ale... Bez hľadu na to, či Garcia príde odíde. Yes, ale tohle... No to práve není pravda, protože Garcia už dávno předtím oznámil, že nepodpíše novú zmluvu. On to oznámil už pred Akem, že nepodpíše novú zmluvu. No jasně, ale on jeden stoper 100% musel přijít, protože tam nikdo nebyl. Teď minulou sezonu tam byl jediný obránce Laporta. Otamendiho nebo Stoumce nepočítám jako plnohodnotní fotbalisty prostě, víš co. To je jakože sorry, ale oni nemají co dělat, pokud chceš vyhrát titul. To znamená, že minulý rok si ty měl jednoho stopera, to byl Laport, který byl ještě zraněný. A druhý byl Garcia, který se rozehrál po karanténě. To znamená, že Aké, bez ohledu na to, jestli by Garcia podepsal nebo nepodepsal, tak Aké by za mě stejně přišel jako stoper číslo 3. No. A potom vzhledem k tomu, že Garcia odmítl podepsat, tak kvůli tomu za mě přišel Diaz. Ale v momentě, kdyby Garcia podepsal, tak nevěřím tomu, že by kupovali ještě Diaze. A tam jako a potom ale už... Já si myslím, že jo, potom, ale prodali by Stonce. A stejně ho dávají hrať. Chápeš ma? No to už je ale, no jasně, ale tak to už je zase nesmysl prostě Guardiola, to nevím. To je stejně jako nechápu, proč tam spolu Fernandinho. Diaz přišel aj tak. Respektive on aj přišel aj tak. Já si taky myslím. Hele, takhle, jakože máš pravdu, ono ve finále to takhle dopadlo a může jako to tak vypadat, ale na druhou stranu, Garcia byl na odchodu. To nebylo, že neodešel, protože ho si ty nechtěli jo, prodat. Jo, ale Pep musel vědět, že s ním bude jako normálně počítat i v soupisce pro další rok, když ho staví. On ho mohl normálně vyškrtnout. Teď se potvrzovaly soupisky, mohl ho prostě poslat do Bčka, ale on věděl, že prostě v tom kádru si ho nechá. To znamená, že chtěl toho Diaze tak či tak. Hele, já tohle částečně to beru, jako já jsem to řekl z vtipu předtím, ale já to částečně beru jako to, že Guardiola si nechce zavřít prostě dveře v Barceloně za mě. Protože Guardiolu miluju v Barceloně a za mě je dost velká šance, že on jednou zase Barcelonu bude trénovat. A jak byste na ní teď koukali fanoušci Barcelony, který ví, že Garcia půjde do Barcelony, a on by ho teďka, dejme tomu, že by ho teďka rok nedal hrát. Vyřadil by ho ze soupisky, v lednu by ho nepustili a po sezóně by odešel. Garcia by začal hrát v Barceloně příští rok, tam by udělal nějaký chyby, skončil by jako propadák a ve finále by všichni ukazovali na Guardiolu, že prostě dojebal talent Barceloně. Já si na druhou, to si nemyslím. Já si na druhou stranu. Ale tak to může být politika, protože za těmihle věcma máš věci, které... Jako možno máš, ale je pro těba Garcia až také jméno, ktoré by sa reálne riešilo. Podľa mňa, ak by prišiel Guardiola do Barcelony opäť a hoc by Garcia možno aj posadil alebo nedával hrať ako nový manažer Barcelony, tak podľa mňa by to každý proste chápal, každý by to možno prekusol a každý by sa skôr tešil z toho, že prišiel Guardiola a každý by si povedal, je to iba Garcia, 20-ročný kluk, ktorý aj tak dokopy nič neodohral a buďme radi, že máme späť Guardiolu a môžeme okašľať 20-ročného Garciu. Tohle by se říkalo, kdyby vyhrával. Ale pozri se, Guardiola přišel a on oddrbal Ronaldinha. Ronaldinha oddrbal a prostě ľudia to OK, na začátku možno kritizovali, ale nakonec to nikto neriešil. A to bol Ronaldinho, kámo. Ale protože vyhrával. Já to říkám, protože vyhrával. Ale co by se stalo, kdyby prohrával? Myslíš, že by to vracali? Myslíš, že by boli tak akože naivní, že by to prehrávanie zvaľovali na to, že nehraje 20-ročný stoper, ktorý neodohral ani zápas? Vieš, akože oni by si reálne mysleli, že Garcia je ten, ktorý by ich zachránil? No ja si reálne myslím, že veľký vliv na to mělo taky, že Pep ani nemohl za neodchod Garcii v letě, jelikož to bylo mezi vedením a Garciou. Protože tam už šlo, protože Pep nebyl proti prodeji Garcii, vedení se nedokázalo domluvit s vedením Barcelony. A Garcia tomu nepřispěl tak, že buď mohl, jak Prážo říkal, podepsat tu smlouvu s tou výstupní klauzulí. Podle mě Pep je v tomhle celkem nevinně, co se, jakože by se mu to nemohlo jako nějak vyčítat, kdyby přišel zpátky do Barcelony. No když ty myslíš, že by mu to akože reálně vyčítali, že prohráváme kvůli Garciovi?
Hele, nemyslím si, že by to bylo tak, že by o tom psali každý týden, ale minimálně je to hráč, o kterém se extrémně mluví. Barcelona má obrovský problémy v obraně a je jasný, že tam on prostě půjde do té Barcelony, to je úplně jasný. A kdyby ho teďka vyškrtl ze soupisky, tak jak se to udělalo s Ezilem, tak si myslím, že by dostal bídu od španělských médií. To, že není velký hráč Garcia dneska, je jasná věc, ale nesmíme zapomínat právě na to, co už jsme říkali na začátku, je extrémně hypovaný. Už teďka je to reprezentant Španělska prostě. A za mě by dostal jako fakt bídu ze strany těch španělských médií. To si myslím, jako, že já, že takhle. Jako možno by bídu dostal, ale vravím, že podle mě to jméno Guardiolu je tisíckrát větší a kdyby přišel, tak by se na to možno zabudlo. No to určitě jo, ale proč si ty fanoušky zbytečně poštvat? Protože jednoznačně, že by se za to zapomnělo a jednoznačně má Guardiola větší jméno. Ale právě potom máš takový jako malý políčka a když si čím víc si podkopáváš tu nohu, tak je to horší. A tohle by byla malá věc, kterou by vůbec nikdo neřešil v momentě, kdyby Guardiola vyhrával. Ale přišly by 2-3 chyby a třeba by ty chyby udělal Garcia, a nebo by ani nemusel udělat on, ale prostě přišli by pár zaváhání a už by mu začali předhazovat, teď víš, jak to je s trenérama, prostě předhazuje si ti všechno. Jo. Vy jste teďka Zidane prostě v Reálu. Jo, prostě ty věci si ti jako předhazují, takže za mě je to jenom takový, z jedné strany to může být takový jako politický, že ho tam prostě na pár zápasů dám, stejně nebude hrát základu, ale na pár zápasů ho tam dám, aby mi to nikdo nemohl říct. A druhá věc, že je to kolegiální vůči Barceloně. A zase na druhou stranu, teda mi napadl taky další důvod. No. OK, přišli dvaja stopery, přišel Diaz a Ake, odišel jeden Otamendi, hej, čiže teraz tam reálně mají City Laporta, Diaza, Akeho, Stonca, Garciu, 5 stoperov. A možno je taký iný pohľad na tu celú vec. Vieme, že v minulej sezóne City malo extrémne problémy na pozícii stopera. A OK, majú tam teraz o jedného hráča viacej, že mali by tam aj bez Garciu 4 hráčov, že o jedného viacej ako v minulej sezóne. Ale prečo riskovať v tejto pandemickej situácii, vieš, toho Garciu tam nedať? Aký to má zmysel ho tam nedať? Hoc môže to byť akože kvázi blb za to, že chcel odísť, vynútiť si ten odchod, ale prečo ho tam nedať, keď my ho tam môžeme napísať, stále má málo rokov, čiže on vlastne možno ani na tú súpisku nemusí byť reálne možno ani napísaný. Neviem, možno musí, lebo asi nemá veľa rokov v City, neviem, ako to je. Podľa mňa nemusí, pretože hráč, ktorý mu je pod 21 let, tak nemusí byť zapísaný na súpisku. Ale nemá, myslím, taký dlhý tréning v anglickej tejto, nie? Tam musíš mať 3 roky tréning. No, musíš byť takový považovaný za nejakýho odchovanca. Ale proste vyslovene si odrbať Garciu do Bčka by v tejto fakt pandemickej situácii mohlo byť krok späť, lebo reálne sa môže stať, že Laporta zraní, Stones je Stones a môžeš kľudne dospieť k takej situácii, že tam musíš hrať opäť Fernandinha. A budeš tam hrať radšej Fernandinha alebo toho Garciu. Tak samozrejme uprednostníš Garciu. Čiže toto môže byť taký ďalší pohľad na to, že prečo si toho Garciu, hoci chce odísť, nechce podpísať zmluvu, odpísať, keď aj on sám možno bojuje o lepší kontrakt v Barse, lepšie podmienky. A možno aj sám ešte stále bojuje o ten prestup samotný. Čiže na druhú stranu vidíme, čo sa stalo v Chelsea, že oni reálne napísali na súpisku Čecha, keby náhodou. Jo, to je dobrý point. Jo, souhlasím, to je dobrý point. A by the way, Garcia je teďka v létě, to jsou 3 roky, co je v City. Takže on už se počítá mezi odchovance. No ale vieš, každopádne, keby ho preradili do Bčka, že by trénoval reálne s Bčkom, tak ako by mal on potom motiváciu? No, tak teraz ideš hrať za Ačko, vieš, a on povie, tak ja vám môžem nasrať, vieš, odžubali ste ma, trénujem pol roka v Bčku, netrénujem ani za Ačko, na zápase ani jednom som nebol a teraz ma potrebujete, tak ja vám môžem nakašľať na to vaše celé City a už by mal dávno podpísanú zmluvu v Barcelone a nemal by motiváciu hrať. Takto Guardiola hra je také, že dá mu priestor, dá mu čas, OK, aj keď odíde zdarma, možno nás 20 miliónov aj tak nezachráni a reálne aspoň mám také zadné vrátka, že príde možno situácia, že ho budem potrebovať. A aspoň ho udržím tak, v takom tom zápasovom provoze, namotivovaného možno ešte trošičku stále. Čiže aj toto môže byť taký pohľad, že zbytočne si toho Garciu neoddrbať, keď proste možno ho budeme potrebovať vzhľadom na pandemickú situáciu, ktorá vidíme, že vôbec nie je dobrá. Vidíme, aké problémy má Inter Miláno, ktorý možno už aj ľutuje odchod Godína, aké problémy budú mať aj ďalšie týmy. Čiže toto je taký ďalší point, že... To mňa nenapadlo. Jo, súhlasím, to dáva smysl. Čiže asi toľko Garcia.
Diaša, ako sme už povedali, proste posila, ktorú si ty extrémne potrebovalo. Ja sa priznám, Portugalsku, ja repre nesledujem mimo veľkých turnajov. Luky, ty si povedal, že máš ho z repre nasledovaného. Mm. 68 miliónov, opäť suma asi trošičku prestrelená, ale opäť lepšia pozícia pre Benfiku, ktorá proste vedela, že City toho stopera potrebuje nutne. Diaži nákup, dá sa povedať, že už taký dosť neskorý. Myslím, že prišiel pár dní pred deadline day, ak sa nemýlim. Mm-hmm. Ona sa ani jako moc dlouho předtím nespekulovalo. To bylo, že nevyšel Koulibaly, nevyšel Kondé. Mm. Myslím, že on byl až další v pořadí. Jo. Ale proste vieme, že aká bola tá pozícia City, oni potrebovali nutne toho stopera kúpiť kvalitného ku Laportovi. Čiže 68 miliónov, ako videli sme, už asi aj lepšie nákupy. Ale vzhľadom na to, v aké pozícii bolo City, tak ten nákup nejde hodnotiť negatívne. Je to tak. Pořád má potenciál, môže sa zlepšovať, môže sa tá cenovka vrátiť ešte. Jo. Podľa tých zápasov, co zatím odehral, ja si nemôžu stiežovať. Možná to bude tým, že mám nízký nároky ze Stonce, z Otamendiho, z Fernandinho, ale já jsem doposud spokojený. Mm. Tak zatím odohrál kolko 2-3 zápasy proti Leicesteru, Arsenalu, v Lige majstrov. Hrál teraz proti Portu? Jo. Hrál Garcia, myslím, že s Diašem, jo, hrál. Mm. Každopádně asi, prostě zhodneme se, že výborný nákup, prostě to, co si ty potrebovalo. Přišel ještě Luky, něco chceš ještě? Jo, já jenom k tomu Diašovi, že za mě je to fakt výborný přestup. Já třeba, je pravda, že Kondeho jsem tolikrát jako neviděl, ale co jako jsme se dívali na ty zápasy, tak ne, že by mě úplně nepřesvědčil, ale ta obrana se ví jako za mě, takhle, našel bych jako i určitě lepší obránce, ale za mě Diaš, taky portugalskou ligu sice nesleduju, ale v té repre fakt byl výborný a on fakt je, jako je to i lídr, takže za mě jako, jasně, ta cena je přestřelená, ale to je tím, kdy ho kupovali, že to bylo na konci přestupáky a v jaký situaci a že je to City. Takže tam prostě to je stejně jako United, tam máš 15 milionů. No a nejenom, že hraje, ale on je tam jako nejlepší obránce. No. To je jako, on je totální lídr, to je podle mě budoucí jako kapitán. Takže za mě jako posila úplně vynikající, samozřejmě vždycky záleží, jak se chytne v lepší lize. To nikdy úplně nemůžeš odhadnout, ale za mě on je brutální posila a když on přišel do City, tak to byl fakt ten moment, kdy jsem si řekl, OK, tak ty asi působí, nebudou letos řešit problémy v obraně. Na mě působí, že má hodně dobře nastavený mindset a podle mě si jako rychle zvykne na lepší ligu i na ten tlak, podle mě to všechno zvládne a bude právě tou ideální dvojicí k Laportem. Já tomu taky věřím. Taky si myslím. Tak si to myslím. Ďalej prišiel do A-týmu ešte Ferran Torres. To je vlastne nákup, ktorý prišiel tesne pred vydaním nášho posledného podcastu. Vlastne on prišiel tesne po vydaní podcastu, respektíve ako sme to nahrávali, tak už sa riešil ten príchod. Už sa o tom mluvilo. Torres nakoniec prišiel ako, dá sa povedať, priama náhrada za Saného. Ako zatiaľ hodnotíš jeho výkony? Viem, že nastupoval teda hlavne z lavičky, myslím, že posledný zápas bol už aj v základe, práve proti tomu Portu, ak sa nemýlim. Ne, taky šel z lavičky. OK, tak ospravedlňujem sa. A přišel a hned s Fodnem přímo čarou akci a hned dával gol. A ako zatiaľ ho hodnotíš? Pretože my sme ho videli tiež iba z lavičky pár minút a tam nejaký rozdiel sme od neho nevideli. Mně se určitě líbí, kolik má 21 roku, taky si nemůžu stěžovat, určitě má velký potenciál, šikovný křídelník, snaží se to hrát hodně přímočaře do kombinace taky, není vůbec tragický, myslím, že ještě brzo hodnotit, ale určitě to nevypadá špatně. Já si myslím, a zvlášť za 23 milionů, čo uvádze Transfermarkt, tak to je jako, že... A jak to loni vypadalo, že máme přetlak na křídlech, tak odešel Sané, odešel David Silva s tím, že se Bernardo pravděpodobně, pokud nebudeme hrát 3-4-3-2 nebo co, tak se stáhne do středu pole, pokud ho nevytlačí Cancelo. Tyto joky. A bude, jo. A bude dostávat hodně prostoru na těch křídlech.
Tiež si myslím, a zvlášť za 23 miliónov kúpiť takéhoto futbalistu, keď si vezmeme v úvahu, že sme v dobe, kedy Solanky prestupuje za 20, tak Ferran Torres za 23 je proste good deal. Asi by som to tak povedal. Je to Španiel a Pep třeba bude mít nejaký väčší informácie o ňom. Asi tak. A tá suma môže byť aj vzhľadom na to, že Valencia predala takmer celý káder, tak proste vynikajúci tento nákup City, aj keď vravím Valenciu. Dôležité je také, že môže hrať na obou stranách. Ale aj Valenciu som nesledoval, len proste si niečo načítavam o nich z komentárov a tak, ale čo môžeme vytnúť nákupu 20-ročného futbalistu, ktorý má už niečo odkopané v španielskej lige za 23 miliónov. Tam akože, aj keď sa to nepodarí, tak povie si OK, nepodarilo sa to, ale kluk bol mladý, určitý potenciál samozrejme mal a stal nás 23 miliónov, ako vravím proste, bol to o 4 milióny drahší hráč ako Solanky, čiže čo to je, vieš. Myslím, že i kdyby sa to nevydařilo, tak tenhle nákup sa určite nebude nikomu vyčítať. Asi tak, vieš, proste, tam není podľa mňa. Myslím, že i kdyby se příští rok prodal, tak se možná prodá, i kdyby měl neúspěšnou sezónu, tak i klidně za těch 20 jo, by se určitě prodal. Určitě ano, protože stále je to mladý kluk, je to Španěl, čiže prečo ne? Je to tak. Luky, něco ty ještě k Ferranovi povedať? Jenom Valencia měla finanční problémy a proto je ta jeho cena tak extrémně nízká, jinak by byla minimálně finanční problémy a potom je tam ten majitel Lim, který si tam robí trošičku takovou tu svoju politiku. Parecho odišiel, nie že by minulú sezónu mal nejakú podarenú, Coquelin odišiel. No oni vyhodili úplne všechny kvôli finančným problémom práve. Úplne všechny, vlastne ostali iba Guedes, myslím, v týme. No, ešte niekto, ako zústalo fakt jenom Guedes a Gaia, myslím. To sú tí dvaja, čo ostali. Jo, z takých jo, z tých stabilných členov, ak sa teda nemýlim. No, jasný. Inak oni povyhazovali i hráče prostě i zadarmo, jenom aby jim nemuseli platit smlouvu a tak dále, takže jako extrémní čistka a je to právě skrz ten koronavirus, protože nemají prostě na placení platů a tak se to snaží co nejvíc snížit náklady a jdou dávat šance prostě odchovancům. Ale nemají prostě na dně prachy a mají to do toho investovat nechce. Nemají prachy a druhá věc je ta, že očekávám v brzké době, jako byste podali vybratě Česi, tak možno nějaký, ale možno nechcem povedať štrajk, ale ako to povedať, nejakú zburu fanúšikov, pretože na toho majiteľa Valencie sa tam toho kopí vlastne odkedy prišiel, odkedy si tam dotiahol svojho Mendéša a ten si tam začal dotiahovať svojich futbalistov, čiže tam sa to kopí v tej Valencii vlastne odkedy už Lim prišiel, Lim sa myslím, že sa volá Lim do Valencie, tak tam sa to už kopí toho a tieto odchody vlastne všetci šli do Villarealu, ku konkurencii. Polovica týmu šla do Villarealu. Čiže tam sa toho už kopí a môžeme asi možno v krátkej dobe očakávať nejakú, nechcem povedať, že revolúciu vo Valencii, ale asi rozumiete, na čo narážam. Poďme teda na odchody z týmu, také tie najhlavnejšie opäť. Tak odišiel Sané, toho sme už rozoberali v tom minulom podcaste. Vynikajúci futbalista za 45 miliónov. Chceme ešte niečo k nemu povedať, alebo už toho bolo povedané dosť? Myslím, že to bolo dlho očakávaný. Myslím, že už sme to rozebrali v minulém podcastu. Není k tomu asi co říct už. Jo, souhlasím, bude chybieť ve skratce. A spätne sa na tú přestupovou částku nekoukám až tak zle, ako naposled. Vzhľadom na tú situáciu, pandémiu, zranenia, ročný kontrakt 45 miliónov. Asi spätne to nie je tak strašné. Nie je to určite strašné, ako podľa mňa. Taktiež si myslím, že OK, keď sa na to pozrieme z druhého pohľadu, tak aké stále ešte o 300 tisíc viac ako Sané? To je taký akože druhý pohľad a vtedy si už povie, že ach kurva, vieš, že mohlo to byť trošičku viacej, ale akože rozumiem ten point, hej, ale keď si na to pozrieš tak, že reálne bol aké drahší ako Sané, tak už potom si povie, že kurva, kde to sme. No ešte reálne, že sezónu predtým ho chýt klidne za 80. A povedzme si úprimne, koľko chýbalo? Týždeň? Možno dva? A on by tom reálne Bayern nebol za tých 80, vie tam. On sa zranil prakticky v tom poslednom zápase, v ktorom mohol za City nastúpiť. Aj v tom Community Shield sa zranil. Čiže tam ho delilo fakt pár minutiek City od predaja Saného za oveľa, ale oveľa krajšie prachy. Ale tak taký je futbal. No. Ďalej odišiel Otamendi za 15 miliónov do Benfiky. Čo k tomu povedať? Asi
všetci... Střílel jsem ohňostroj. No, to asi všetci fanúšikovia City, myslím si. A já se tak trošičku priznám, já jako fanúšik United jsem trošku strieľal tieto ohňostroje, protože já nevím, koľko tých Otamendi gólov dal proti United, ale pamätám si jedno obdobie, kedy prostě United dostávali proti City góly iba zo štandardky a myslím si, že právě Otamendi tam dal dva alebo tri góly, čiže já už jsem mal taktiež plné zuby v tom drese toho City, čiže já jsem taktiež rád. No právě, vieš. Fakt tam bolo jedno obdobie medzi rokmi možno 17-20, kedy City vyhrávalo proti United akože non-stop, ale góly dávali iba zo štandardky. A právě ten Otamendi fakt asi 2 alebo 3 góly určitě dal proti United. Jo, jo. Takže... Myslím, že 3, já si pamatuju, že dal snad v jednom zápase 2. Jo, jo, v jednom zápase. No ráno tam Lukaku asi je dvakrát nabil, pamätám si, keď Lukaku bránil Rovi, tak to bola tragédia, on mu tam asi dvakrát nabil, čiže ja som taktiež rád, že Otamendi odišiel, nie kvôli jeho kvalite, respektíve nekvalite, ale práve kvôli tým gólom do siete United, to už nechcem viac zažiť, že nám Otamendi bude dávať góly. Potom odišiel práve ten Adarabio, to sme už rozobrali, ďalej Bravo odišiel do Betisu, David Silva, teraz si nesom istý, kedy sa potvrdil ten príchod, či sme ho v tom minulom podcaste nejako rozoberali. Ešte no, asi, no. Asi nie, ešte však ešte nebol hráčom Sociedad. Bolo to až potom. Nejaké tvoje zhodnotenie Davida Silvu ako hráča City, tam o tom sa baví, že je to stále kvalitný futbalista, asi nemá význam, ale skôr taký tvoj pohľad na neho ako na, dá sa povedať, legendu Citizens. Ja som to chtěl schrnúť tým, že je to legenda, no. Že jeden z těch pěti hráčů, který započal tu éru a přišel s prvním titulem a zůstal tu až do té doby, až do posud vlastně ještě s Kompanem a Aguerem. Jako, myslím, že tyhle tři hráči tvoří jako nejvíc té novodobé historie City. Mrzí mě teda, že mu nevyšlo to Lazio, anebo ta Valencia, odkud k nám přišel, to by bylo takový symbolický. U Lazia by to bylo, že to hraje Ligu mistrů, měl by tam větší ambice, podle mě by byl náhrada za toho Luisa Alberta. Ten Real Sociedad tam přišel z hodiny na hodinu, bohužel pro něj asi, nebo bylo to jeho rozhodnutí, ale já tomu nerozumím, každopádně už není náš hráč a tohle už mu nemůžu nějak vyčítat. Luky, čo ty a David Silva? Mě taky mrzelo, že nešlo do Lazia, protože tam bych si ho dovedl představit, Lazio má zároveň vysoké ambice, takže je to za mě trošku škoda, ale na druhou stranu je zpátky doma ve Španělsku, já si myslím, že bude spokojený, on už ve své kariéře dosáhl úplně všechno, Ligu mistrů se Sociedadem asi nevyhraje, takže já si myslím, že už je spokojený, je to spíš takový dohrání kariéry a je doma. A na druhou stranu Sociedad nemá úplně špatný hráče, ty individuality tam mají docela zajímavý, teď jenom to poskládat na hřiště ještě. No. Souhlasím. Čiže nejako sme rozobrali, kto prišiel, kto odišiel. V časti sme už aj rozobrali, kto vlastne neodišiel a možno mohol. To bol prípad práve toho Garciu. A Stonca. Jo, vlastne aj Stonca dá sa povedať, keďže aj on tam je naviac, možno. Hele, to třeba Stones se vůbec nějak neřešil jeho přestup, já jsem si třeba byl jistý, že on odejde. Jeden týždeň byla špekulácia o ohľadom Arsenalu, ale fakt to jsem zachytil iba týždeň a to byly také pochybné zdroje. A pak přišel Gabriel, myslím. Jo, a pak přišel Gabriel. Od té doby ticho. Ale tak akože reálně, jste Arsenal, koupili byste Stonesa? Ne, proboha, proč by to dělali, ale jakože je to Arsenal, že jo. Ale je tam Arteta, víš. Čekal jsem někoho jiného, nějaký Leicester nebo tak za Evansa. Kámo, já bych do něj teda určitě nešel. Ale ani kdyby som Leicester, jako, by som do něho nešel, kámo. Jako kdybych ho mohl mít za 15, tak asi jo, tak bych do něj šel. Jako, tak za 15 pro Leicester to bylo jakože good deal, víš, ale... Právě, ale on by stál třeba 30, podle mě. Možná 40, podle mě. Anglán, mladý, relativně... Stál reprezentant, čo jakože v píči, super. Víš. No právě, takže... Jakože za mě ho nikdo nekoupí, ne? Jak dlouho má ještě smlouvu? Za mě podle mě zůstane v City. Protože za ty prachy ho nikdo ještě... Já už to čekujem. Na dva roky.
Já už to mám. No, tuhle a příští sezónu. 22 no. červen končí. Jo, jo, 22, no. Takže prostě ještě tuhle a tu další sezónu, no. Mm-hmm. Ale za mě, jako jemu 26, taky už to jako není úplně talent. Tak ale stále ještě zase pojde, že v dobrom věku, veš, 6 rokov ještě z ní můžeš počítat. Je, no. Jo, na stopera je to ještě relativně mladý jako věk. Jo. No jasný, ale už mu není 18, víš, že není to prostě nějaký jako talent. Takže jako já si dovedu představit, že v tom klubu okolo toho středu tabulky, třeba ve Wolves si ho dovedu, bych se ho dovedl představit. Ve tříčlenné obraně, kdy on vyhrál toho krajního stopera, kde právě se využije i jeho práce s míčem, tak tam si to dovedu představit. Jaká je chyba? Ale Wolves? Není no. Portugalčan. Blbý, no. To je pravda, no. Ale jinak já moc si to nedovedu, vem, v Leicesteru by nehrál kámo, prostě. Víš pro jaký klub je toto hráč? Stones? No. Úplně, že pre West Ham. Oni jsou prostě tak drbnutí, že oni by ho koupili za těch 40. No to je ono, no jako West Ham má jako tragickou. Teďka teda jako dobře koupili jak Součka, tak i toho Coufala. Ale kámo tady v tom, jako nic i Benrahmu, kámo, ale jako nic proti jakože Coufalovi, já ho extrémně cením a za mě to je jako vynikající fotbalista, ale tady, kámo, vidíš tu přestupovou politiku ve Zemu. Myslíš, že by koupili Coufala, kdyby tam nebyl Souček? Ani náhodou. Oni ho koupili kvůli tomu, že hrál dobře Souček a jako jejich scouting podle mě je na tom takovým způsobem, že tyhle Souček tam hraje dobře a teďka se tam hypuje ještě jeden pravý bek a my zrovna potřebujeme pravýho beka. Tak ho koupíme. Jo, že možno právě, že povedali si, že pozrite na to, že v tej českej lige, aký je vynikajúci hráč, že kvalitatívne na to má, jo. Tak možno na to aj tí iní majú, vieš, tí futbalisti, ktorí sa tam vyčnievajú, tak možno na druhou si povedia, že wow. Na druhou stranu, no, tenhle stál nejakých 6 miliónov, ten Coufal. Pro ně asi jako výtečný deal s tím, že to bylo poslední týden přestupového období a nevím, kde by sehnali kvalitativně tak dobrýho pravýho beka za tak nízkou cenu. Yes. Hele, já s tím úplně naprosto souhlasím. Za mě to byl taky vynikající přestup. A já mu mega věřím a já jsem jako čekal, kam půjde do jakého velkého klubu. A nemyslím si, že ani pro Coufala by to musela být jako konečná destinace. I když Souček má podle mě jako větší potenciál, ale podle mě ani pro Coufala. Coufala už má věk, bohužel. To je pravda. No. Ale kdo ví, když se... A ještě když na se ten prostě... jeho běhavej styl, soubojovej, nevím, jak dlouho ještě vydrží na takovýhle úrovni. No jasný, uvidíme každopádně, jakože uvidíme, jak dlouho vydrží, ale za mě jako provezem úplně výborný přestup, ale mě šlo spíš o styl jejich přestupové politiky. Že právě, že oni ví, že oni právě kupují ty hráče, že to jako nemají tam podle mě nějakou jako koncepci. Jako vůbec žádnou, oni jako dlouhodobě nakupují úplně tragicky a tohle je spíš výjimka a to je spíš tak, že povedl se Souček a tak jakože vemou jeho spoluhráče, protože ten tam hraje taky dobře. Víš, že to je takový, že to je hrozně jako random, takže já bych se ani nedivil, kdyby právě tam přišel někdo takhle brutálně přeplacený, jako prostě třeba Vesem, to je prostě klub, který ví, že oni by ty prachy za toho Stonce zaplatili. Jo. A kámo, když se podíváš posledních 5 let přestupová, nebo i 10, přestupová politika ve Zemu, to je absolutní šílenost. To je jedna z nejtragickějších v celé Evropě. Jo. Tam prostě veľa horších klubů jako najdeme. No to ne, no, to je úplně šílený. Ale poslední jako rok, nebo letos, měli fakt jako vynikající. Jo, koupili Součka, Coufala a Benrahmu. A ten Bowen ještě. Ještě on. Tak jako poslední rok a půl mají jako dobrý přestupy, že docela to trefujou, ale předtím, kámo, to bylo šílený, to prostě bylo, byli všechno hráči totálně jako přeplacený, ale úplně nesmyslným způsobem utratili extrémně moc peněz a stejně hráli o sestup. Jo, a to jako bylo nejvíc paradoxní to na tom. Tak. Ale vravím, oni jsou ten tým, který by to jakože reálně mohli zaplatit. Určitě ano, čiže ještě ten Stones, no velké překvapení, že neodišel, no. Zvlášť na tu, pre City by to bylo brutálne, protože by ho predali fakt za velké prachy. Ale tam je ten právě ten protipohrad, že kto by za ty velké prachy chcel koupit, hej, jako, a či by tam reálně Stones chcel ísť, hej, jakože ísť zo City do West Hamu, ku Moesovi, no vieš, to je tiež také, že ty povieš si, ty pičo, tak ja som akože klesol o 4 úrovne nižšie, vieš, jedným prestupom, no, čiže... On podľa mňa sa bude snažiť, keď už odísť z toho City, tak nájsť si klub, aby aspoň nespadol ešte až tak dole. No jasný, třeba Leicester nebo Wolves, proste aby šiel jenom o úroveň níž. O dva, vieš, proste. A úplne pre neho by bolo ideálne nejaký, aj keď to je teraz vynikajúce, ale ešte takého medzistupňa nejakého, vieš, ten Arsenal, vieš, tam niekde to by bolo pre neho ešte bolo akože ešte lepšie, no ale vravím, len blázon by za neho dal takú sumu, za ktorú by si ty chcelo. Len úplný blázon.
Jo. No takhle zase na druhou stranu je potřeba myslet i na to, že on dojede tuhle sezónu a bude mít rok do konce smlouvy. Takže on nebude stát hodně, on bude stát třeba 20. Více jak 20 určitě přece nebude stát, když mu bude končit smlouva o rok. Potom kám, samozřejmě 20, otázka, jestli ho City neprodlouží. Jo, ale 20 je stále suma, za kterou si rád podle mě za stonce. Tam nepozeraš na to, že víš, keď si povieš reálně, tak 20, OK, keby tam nebol ročný kontrakt, tak povieš si OK, tak mohli ísť za viac v tejto, ale víš, aj tak si za 20 rád za stonca. Keď sa na to pozrieš tak akože reálne. Mm-hmm. Vieš, počkej, 20 za stonca je fajn, ale tak niekde vzadu v hlave máš, že tak keby šiel minulý rok, šiel by za viacej, lebo vieš tam tie okolnosti, ale stále si za 20 rád. Mm. Nie, lebo stále si povieš, že aj tak sú retardy, že za neho dali vôbec 20. No, za 10 vieš, čiže aj 20 za stonca je podľa mňa akože good deal. Jo, souhlasím. No. Souhlasím. Takže teraz sme vlastne rozobrali toho, kto neodišiel a trošku sa to čakalo. No a prejdeme na to, kde City možno mohlo posíliť a neposilnilo. To sa teraz dozvieme a rozoberieme to. Prvá pozícia, ktorá ti z fleku napadne, ľavý bek. To je asi ten najhlavnejší post, ktorý sa v City neposílil. Viem, aká bola situácia. Mali tam Citizens Mendyho, Zinčenka, Angelina. Možno na naše prekvapenie City pustilo práve toho Angelina, ktorý mal podarené hosťovanie v Lipsku. Absolútne nechápu. Jo, nechali si Mendyho so Zinčenkom. Ani jedného nepredali a ani nikoho nekúpili. Takže, Luky, tvoj nejaký pohľad na to, že City neposilnilo na ľavom bekovi a potom možno aj ten pohľad na tú situáciu Mendy versus Angelino versus Zinčenko. Hele, ono, já jsem ani nebyl za přestup levýho beka, myslím, že v tom minulém podcastu už jsem to asi říkal a úplně přesně si nepamatuju, jestli jsem říkal, že bych vůbec nebyl za přestup levýho beka. Tam jsme řešili právě ještě možnost toho, respektive vtedy jsme to řešili, alebo ještě v tom úplně prvom podcastu jsme řešili právě ne, minule jsme to řešili. Právě toho Chilwella. Jo, tak je možnost, no jasný. Ale já jsem, jo, myslím, že jsme to řešili minule a já mám takový pocit, nejsem si jistý, že jsem říkal. Jo, přesně tak, že já bych chtěl Angelina, takže pro mě byl totální šok, když jsem viděl, že pustili Angelina. I kdyby jako měl být dvojka, tak by ho za žádnou cenu nepustil a už vůbec ne za těch směšných 12 milionů nebo kolik to bylo. To je totální 17. A to je totální výsměch za Angelina. Za mě zase další odchovanec, víš co. To je úplná šílenost, jakože a Angelino je za mě fakt výborný komplexní fotbalista. Sice mu trochu chybí rychlost, není úplně nejrychlejší, takže do té defenzivy je to takový, že trošku ti to hapruje, ale jinak kámo, on je extrémně dobrý. Famózní kopací technika do stylu, který praktikuje Guardiola, úplně ideální hráč. Za mě je, jednak prvně je za mě šok, že Angelino vůbec odešel, a o to větší, že ještě nikdo nepřišel a zůstal tam Mendy, kterýho ani nemůžeš počítat, protože 7 z 10 měsíců je zraněný. A OK, Zinčenko je jakoby v pohodě, ale i tak je za mě Angelino jako určitě lepší. No. Mm-hmm. A taky má Zinčenko problémy se zraněním poslední dobou. Takže za mě jako úplný šok, že když už teda, takhle, já bych s tím nesouhlasil, ale pochopil bych to, kdyby prodali Angelina a koupili novýho levýho beka a řekl bych si, hele, OK, třeba toho TS, který ho vzal United. A řekl bych si, hele, ještě OK, asi bych si úplně souhlasil, protože za mě ten Angelina jako tam má ten potenciál a věřil bych mu, ale řekl bych si OK, každopádně v momentě, kdy tam jako nikoho nevzali a ještě ho prodali, tak za mě totální šok, jako asi největší šok z celého přestupu, nebo z celého přestupujího léta ze strany City. Mhm. Ešte teraz Dan, povedz ty tvoj názor na ten nepríchod ľavého beka a potom rozoberieme tie ďalšie aspekty, niečo čo mi teraz práve napadlo, čo tu ani mám napísané, a potom ešte sa určite dostaneme aj k tomu Cancelovi, ktorého máš aj ty asi trošičku v hlave, ale vyjadri sa len k tej situácii Angelino, Mendy, Zinčenko a možno to, že nikto vlastne ani neprišiel. No, pro mě to teda takový šok nebyl, že odešel, každopádně s tím nesouhlasím stejně jako Práže. Byl jsem proto, aby Angelino byl jednička na levém beku, ale dokážu si představit myšlenky Pepa, když ho pouštěl. Angelino je zvyklý hrát úplnýho wingbacka a když se na to zpětně podíváme, když si pamatujete nějakého ofenzivního krajního beka v City, který se chytil.
Volker je spíš defenzivní, Mendy je nejlepší krajní back v lize, jeden měsíc v sezóně, zbytek o něm neslyšíte. Pak tam byl Delph, se kterým jsme jednou vyhráli sezónu, ale to byl defenzivní záložník. No, takže nejsem v šoku, každopádně s tím nesouhlasím. A počkej, Angelino teda odišel, ostal Mendy Zinchenko, riešil by si nějaký nákup? Protože právě ty si se vyjadil, že ty by si neriešil. A když odišel Angelino, tak jako si to vlastně... Počkej, kdyby odešel Angelino, tak samozřejmě jo. Angelino odišel, čiže vlastně nesouhlasí s tím, že nikto nepřišel. No určitě ne, já jsem říkal, že já bych nechal Angelina, ale když už ho pustili, tak musel přijít nákup, prostě jednoznačně. Jo, já jsem byl taky pro nákup a tím byl Tagliafico s tím, že já jsem takový, že bych pořádal druhý šance a tak, takže chtěl jsem lídat znovu Mendymu chyba dva měsíce nový sezóny, nebo měsíc, ani ne, a už mě nepřesvědčil, už mě mrzí, že jsem mu chtěl dávat šanci. Každopádně, kdybych měl teď udělat žebříček jako hráčů, který bych dal na levýho beka, tak Mendy není ani druhý, ani třetí. A jak by vypadal ten žebříček? První Cancelo, druhý Ake, třetí Zinchenko, čtvrtý Mendy. Preferoval bys Akeho před Zinchenkem? Jo. Právě ten Ake je ten point, který jsem chtěl nějak načrtnout. Sledovali jsme spolu právě zápas Arsenal City, kde hrál Ake, dá se povedať, klasického ľavého beka. Víme, že to byla formácia, která, keď to vyhodilo priemernú pozíciu hráču, tak ono to reálně bylo něco štýlom 1-3-2-4. Dobře jsem to zrátal? No, 1-4, protože on tam byl Rodri a Bernardo byl defenzivní, pak tam byl Cancelo, Cancelo jakoby před nima, Aguero, Sterling na hrotu a Foden a Mahrez na křídlech. Každopádně ten point byl, že vlastně Ake hrál v istej fáze hry ľavého beka a to mi tak trošku napadlo ještě s ohľadom na toho Garciu a taktiež s ohľadom na zranenia Mendyho Zinchenka, také s ohľadom na to, že Cancelo nehraje až tak často toho ľavého beka, či práve Ake nebude také riešenie, že Ake rátame s ním na ľavého beka a stále máme ešte 4 stopérov a nejako to takto budeme plátať tento rok. Luky, čo ty myslíš, že riešenie asi nie ideálne, ale asi dosť reálne? Jako já nevím, když už bys chtěl Akeho na levýho beka, tak koupíš normálního levýho beka a nemusíš nikde nic plátat. Nemyslím si, že to je jakože primární ten point, že proč ho kupovali, ale víš, že prostě Mendy je out, Zinchenko je out, Cancelo je primárně pravý bek a ostává ti tam iba Ake, víš? Neříkám, že se tak jako nedá úplně hrát, ale nejsem toho určitě fanouškem. To mi je jasné, ale... Ale za mě, jestli tam bude hrát Ake nebo Cancelo, je úplně jedno, ani jeden z nich tam nezahraje ideálně. Já úplně bych neodepisoval toho Zinchenka, kterýmu já jsem dost fandil před tou minulou sezónou, kdy ale minulou sezónu byl fakt často zraněný, což byl jako problém. Zatím? No právě, to je problém ty zranění, jinak jako já úplně nemám problém se Zinchenkem a mně přišel občas trochu jako podceňovaný, ale problém je právě v tom, to zdraví, no, takže asi, hele, jestli tam bude hrát Ake nebo Cancelo, tak je mi úplně jedno, to okay, já bych jsem zase v každém případě volil Cancelo. Já mám teda Zinchenka spíš jako čtvrtýho hráče na ofensivním záložníkovi. Já jsem viděl pár zápasů repre Ukrajiny a on tam pořád hraje toho svého naučeného ofensivního záložníka a nepřijde mi vůbec ztracený, pořád si myslím, že tam může nabídnout o dost víc než na levém bekovi. Za mňa City sa tam nepresadí. Zvlášť pri tom, čo vystraja Guardiola posledné mesiace, tak Zinchenko je podľa mňa v strede poľa odpísaný a keď chce hrať niekedy v strede poľa, tak to musí byť mimo City. Respektíve nie pod Guardiolom. Jo, súhlasím. Ja si nemyslím, že sa pod Guardiolom niekedy dostane do stredu poľa. Fakt si to nemyslím. Podľa mňa môžeme o tom rozprávať, môžeme sa o tom baviť ako o nejaké reálnej možnosti,
ale ja si to vážne nemyslím si, že niekedy Zinčenka uvidíme v strede poľa pod Guardiolom. Jako z dlouhodobého hlediska tomu taky nevěřím. Já tomu taky nevěřím, ale fakt bych si to přál. Jo, já bych som to popravdě když je chcel vidět. Priznám se aj já, že by mě to fakt zaujímalo Zinčenko na svojej pozici pod Guardiolom, tak kdyby som na to velmi zvedavý, ale jako nevěřím tomu, vážně. Prostě ne. Dám, čo ty a Cancelo na ľavom bekovi, ty si vravel, že je to vlastně tvoja prvá možnosť? Kdyby to bylo úplně na mě, tak já prostě vyzkouším Volkera na levém bekovi a Cancela dám doprava, kam patří. Volkera na levo by si dal? No, Volkera na levo, protože bych chtěl hrát Volkera i Cancela zároveň s tím, že Volkerovy přednosti jsou v defenzívě. On nepotřebuje být na pravý straně jako Cancelo, aby dával ty precizní centry, co Cancelo, v čem je Cancelo bezkonkurenčně lepší než jakýkoliv back, který ho máme. Bohužel jsem to ještě nikdy neviděl, takže nemůžu říct, že by to fungovalo, ale přál bych si aspoň jednou, aby se to vyzkoušelo. Jinak každopádně jsem za to, aby Cancelo hrál, takže jestli Pep nemá v plánu ho dávat do středu zálohy, tak na levýho beka. No. Já jsem... Případně může Kevin doleva. Já jsem těž toho fanoušik, že za mě asi Cancelo je aktuálně jednotka na tom bekovi, ale asi ľavom, pro mě Volkera nechá na té pravé straně, tam to už, no, tam to už měnit asi nebude. Já tomu taky nevěřím, ale přál bych si to vidět. Luky, ty ten variant, že vyťažiť z Cancela maximum v ofenzíve a z Volkera až tak nie a skôr ťažiť z tých jeho defenzívnych schopností a tým pádom ho hrať cez nohu? Hele, za mňa to je jasný, my sme sa o tom bavili niekoľkrát. Volker vlevo, Cancelo vpravo dáva úplne všechen smysl. A jednoznačně by to byla nejlepší možná varianta, kterou si ty momentálně může udělat suverénně. Volker je famózní směrem dozadu, Cancelo je famózní směrem dopředu. Proč je dávat na druhou nohu, není v tom žádná logika. Takže za mě je jednoznačně ta varianta Volker zleva, Cancelo zprava, ale když to Guardiola teďka dva roky neudělal, tak... Určitě to neudělal ani teď. Jo, takže asi jako tak, ale smysl by to 100% dávalo největší. Za mě trošku velká škoda, že ten Mendy je fakt stále zraněný, protože si pamätám, on jako debutoval v Premier League, prvých, dajme tomu, 10 zápasů, potom se zranil, tak to byl brutální. No, třeba 7 asistencí za 4 zápasy. Já si to pamätám. To bylo něco brutálne. Já jsem hovoril, ty kokso, tak oni koho podpísali. Nakonec v úvodzovkách chvala Bohu, že to dopadlo, ako to dopadlo. Ako fanúšik United samozrejme to tak myslím. Ale presne to je obrovská škoda, že proste ten Mendy je zranený, pretože OK, aj keď teraz tie výkony po tej pauze nemal ideálne, ale za mňa on tam ten potenciál má brutálne veľký. Jeho proste len kurvia tie zranenia. Ale ja verím tomu, že ak by dostal fakt sériu zápasov a nezranil sa, že on má na to byť jeden z najlepších ľavých bekov Premier League. Fakt tomu verím. Ja už to. No, neverím tomu ani ja skrz tie zranenia. Jo, to je akože to podstatné. A o čom stále vravím, že hráčom, ktorí sú non-stop zranení, neverím. Ale proste tam tá kvalita je. Za mňa tam tá kvalita je. On by musel hrát půl roku, aby byl špičkový levý back. V půl roku v kuse by musel hrát 90 minut s tím, že bychom museli prostě překousávat to, že se prostě snaží jak rozehrát. Věřím, že v tenhle moment by se z něj dal vytěžit ten potenciál. Bohužel, kdo si může dovolit hrát špatného levýho backa, když chceš vyhrát Premier League. Já s tím úplně souhlasím, ale vravím, že nie je to hráč, ktorý je non-stop zranený a je ešte kvalitatívne slabý. Za mňa je Mendy, že tá kvalita v ňom proste je. Len proste, keď je non-stop zranený, do tohoto rozohrávanie a tak ďalej, tak to nedáva akože dobrý dojem a povie si, že ten hráč na to nemá. Ale myslím si, že Mendy nám už ukázal v tých zápasoch, ktorých nastúpil, že on dokáže byť jeden z najlepších ľavých bekov Premier League, akurát proste no nevydalo to, no. Luky, čo ty a Mendy a jeho kvalita v zápasoch, ktorých je fit? Jo, na druhou stranu kvalitní byl na začátku Jones, kvalitní byl na začátku Smalling a
tím, že jsi neustále zraněný a tak dále, tak odchází ti i sebevědomí a všechno tohle ostatní. Takže za mě už Mendy určitě ne. Nejenom stagnuješ, ale naopak jdeš dolů. No, určitě. Tak já souhlasím s tím, že kvalitu měl, ale ne s tím, že ji má. Má potenciál kvalitu, ne? Tak. Asi tak. Ten potenciál nenaplní kvůli zraněním, takže to máš začarovaný. Jo, to je taký kruh, o kterém se často vlastně bavíme, že u některých futbalistů by aj potenciál kvalita bola, ale prostě jak si non-stop zranený. Viď například, trošku sa prejdem do červenej časti Manchesteru, mimochodom Eric Bailly opäť zranený na 3 alebo 4 týždne a opäť si pri tom, o čom sa stále bavíme. Ten kluk má na to byť jeden z najlepších stopérov. Nehovorím, že v nejakom úzkom kruhu, ale akože fakt má na to. No Luky, čo si chcel povedať, že za mňa? Za mňa určite nemá. Určitě ne. Jako tím, jak je totálně zbrklej. Hele, za mě na to měl na začátku, když jsem ho viděl první rok a půl, jenomže on hraje úplně stejně jako od prvního dne, když přišel. On je prostě zmatený Janek. Takže zmatený za mě je, ale keď se pozrieš na ten potenciál těch stoperů United, tak je tam někdo, kdo má ambici hrát lepší jako Bailly, keby byl v prime? No dobrý, asi, ale asi tak ne. Ty to nemůžeš srovnávat top stopera a stoper United, jako tam jako nikdo není top, takže tam jako nejlepší je Tuan Zebe, který hrál ještě míníkrát. Jo, ale opět se vracáme k tomu začarovaný kruh. Ako náhle si často zranený, nedostáváš herný priestor, nevieš vylepšit ty svoje nedostatky a točíš se takto v kruhu, vieš? Čiže asi nejako takto. Každopádně asi by som to už uzavrel. Prešiel by som k nášmu takému obľúbencovi asi v podcastoch o City a je to Phil Foden. My jsme vlastně dlho riešili, že odišiel Silva, OK, prišiel Ferran Torres s tým, že asi teda Bernardo Silva pôjde do stredu poľa a rozdá si to v tom súboji práve s Fodenom, čo by mohlo na prvý dojem sa možno aj zdať, že sa to fakt deje, pretože Foden odohral zatiaľ 4 zápasy v Premier League a 333 minút konkrétne, ale asi viete, kam budem smerovať. Zatiaľ sú z toho 2 zápasy na ľavom krídle, 1 zápas na pravom krídle a iba 1 zápas v strede poľa. Takže David Silva odišiel, tak brutálne sme čakali, že tam Foden bude hrať, sľuboval nám to Guardiola v podstate už odkedy bolo jasné, že Silva odíde a miesto toho sme svedkami rôznych šialenstiev v zostave, také sme boli svedkami zostavy s Rodrym a Fernandinhom a Foden stále nie a nie dostať poriadnú šancu. Přesne tak, ako Ono druhá věc, která o hodně vypovídá, je, že Cancelo hrál uprostřed zálohy. A Foden hrál na levém křídle. Zatímco Foden hrál na křídle, jako jo, ještě a potom, jak už si ty říkal, Fernandinho, Rodri společně. Takže nikdo neví proč, já sám to nechápu, ale Guardiola mu uprostřed prostě zatím nevěří a nedáváme to vůbec žádný smysl, že ten kluk na to 100% má. To je extrémní talent a i na tom křídle. Na ty jeho čísla, OK, pokračuj, já to vyhrádám zatím. No víš, že on i na tom křídle dokáže být fakt efektivní. On dokáže na tom křídle vymyslet golovou přihrávku nebo ten gol i sám dá. 2 góly, 2 asistence za nějakých 400 minut. No právě, to je prostě úplně brutální, ale kdyby byl uprostřed, tak má ty čísla ještě lepší za mě. A ten vliv na hru by byl neporovnatelně lepší. Za mě on může být druhý David Silva. Prostě borec, který tam bude 12 let hrát základu a bude jeden z hlavních lídrů a budoucí buď tahou, no pokud na to bude mít hlavu, tak i kapitán City. Ale za mě jako obrovský hráč, kterýho Guardiola za mě nevyužívá. Asi se shodneme, že keď povieme pomenování, že Guardiola zabíjá potenciál Fodena, tak nebudeme daleko od pravdy. Jo. Čiže asi tak by som to povedal, že Guardiola nám spomínate si na to vyjadrenie Guardiolu, že Foden je údajne najtalentovanejší futbalista, ktorého kedy manažoval? Jo. Odnesi ho. Ako? A toto s ním vystraja, to je obrovská škoda. A zvlášť, keď odišiel Silva, reálne bol Bernardo zranený, že fakt Bernardo bol out, Silva už odišiel a proste ešte aj ten Gundo jeho bol, myslím, zranený a on ho stejne nedal do stredu zálohy. Tak už čo? Jo, hral tam Fernandinho. Už čo chceš, akože už keď ho vtedy nedáš do toho stredu poľa, tak akože kedy inokedy? Keď bude Bernardo akože späť, bude tam Kevin, ktorý je neposaditeľný a za ním musí byť 1-6, vtedy ho tam budeš dávať, alebo nechápem tej logiky, keď už ho vtedy nedal do stredu poľa, tak kedy inokedy?
Já popravdě nevěřím tomu, že Fodena uvidíme pod Guardiolou v středě podat dlouhodobě. Já z toho mám taky strach, že ten už to má sečtený trochu z jeho pozicí. Jakože bude hrát z křídla? No, pod Guardiolou. To by byl dobrý úlet, no. Ten by se zabil potenciál Fodena z křídla. To by a ty si nemyslíš, že, no, že to je reálné? Vzhledem na to, co se zatím děje? Všechno tomu nasvědčuje. Já doufám, že se to nestane, protože i když samozřejmě faním United a to, že City se nedaří, je pro mě dobrý, tak prostě u těch mladých hráčů mám takový asi jako trochu jiný vztah. Já prostě přeju těch mladým hráčům prostě přeju víc než těm starším, takže já tomu Fedenovi tak nějak doufám a přeju si, že dostane tu šanci uprostřed, ale souhlasím s váma, že všechno nasvědčuje tomu, že ne. Mm-hmm. Bohužel, taky bych a treba dodať, že už má Foden 20 rokov. A my, sa my o ňom reálne už kecáme s Lukášom asi 3 roky. A 3 roky rozoberáme. OK, na začiatku to bolo také, že mal by dostávať šance, že je to talentovaný kluk, že postupne nejako, ale minimálne už rok alebo rok a pol sa bavíme o Fodenovi ako o jednom z najväčších talentov anglického futbalu, o ktorom sa Guardiola vyjadruje v neviem akých superlatívoch a reálne borec má 20 rokov a odohral 80 zápasov, povie si OK, wow, pozrie sa na jeho minutáž a zistí, že má odohraných 3600 minút, čo odohral Maguire za jednu sezónu. A potom si povieš, tak toho asi až tak veľa neodohral. A ešte na svém postu odehral tak 300 minút. Schválne, myslím, že 400. To má aj schválne, ak si to rozklikneme tých 80 zápasov, tak myslím na Transfermarkt sa dá pozrieť, že na akých pozíciách nastúpil. To by bolo hodne zaujímavé. To máš možná i námět na video, Vlko, na tvoj osobák, akože to by mohlo byť aký zajímavý. Jako využití Guardiola, jak využívá Fodena. Víš, skrnú to v 5 minutách, to by mohlo byť zajímavé. Pozerám teraz, že podľa Transfermarktu má tých zápasov v strede poľa 46. To sú samozrejme aj zápasy z lavičky, aj všetko. Ale to, že to je transfer, nemusí to byť. Oni to nemajú tak až tak podrobne, ako to má Vúskor napríklad. Čiže môže tam byť trošičku odchýlka. A vravím, Foden naskakoval často na 5 minút a ak nastúpil do stredu poľa, tak oni mu tam dajú tú pozíciu toho CM, že tam hral, ale on tam reálne odohral 5 minút. Čiže to by bolo dosť zaujímavé sledovať jeho minutáž v strede poľa, pretože OK, má tam písaných 46 zápasov, ale reálne sa môžeme baviť, že tam možno odohral 8-10 celých zápasov. A možno ani nie. Čiže toľko náš kluk Foden, ktorému držíme palce, ale ako sme povedali, asi tomu nejako neveríme. Teraz prejdeme na dosť takú vďačnú tému, o ktorej by sme vedeli samozrejme kecať asi 2 hodinky. Dan, čo ty a Messi v City? Ja a Messi chodíme na pohľu. Je to hodný kluk, alebo je to taký namyslený? No, jasne. Máme hodný syn. V pohode takový rodinej typ. Jo, rodinej typ. Že není to proste arogantný Ronaldo. Je to proste syn, ktorýho by chtela každá mamka. Dúfam, že ste pochopili môj humor a že to nemyslím vážne. Takže ako na to pozeráš ty ako fanúšik City? Prijal si vôbec príchod Messiho? Asi áno. Ale nejako nám to zhodnúť, mňa to zaujíma, pretože Messi je jeden z dvoch najlepších futbalistov celej futbalovej histórie a asi každý fanúšik svojho klubu by si ho prijal v týme. Tak ako si sa pozeral ty na tú ságu? Pro mňa je to najlepší hráč histórie. A určite som si ho přál, ale ta sága se odehrávala spíš v Barceloně než u nás. My jsme s tím jakoby nezmohli takřka nic. Messi chtěl k nám přestoupit, chtěl zpátky za Guardiolou, ale tě preruším, tak bylo jasné, že jak odjde z Barcelony, tak půjde do City. Čiže ono se to odohrávalo v Barceloně, ale dá se povedat, že bylo jasné, že půjde do City, víš? Čiže určitě se to riešilo aj v těch kruhoch fanoušikov City. No jasně, ale chci říct, že to nestroskotalo na naší straně, souhlasím. Ale na druhý. Každopádně tohle už se řešilo kolikrát. Je pravda, že teď to bylo k tomu jako nejblíž, co kdy bylo,
ale já si přímě nedokážu představit roli Messiho v Manchesteru City. Tomu jsem se právě chcel dostat, že kde by tam ten Messi vzhledem na to, ako Guardiola hraje, reálně hral? A možno aj vzhľadom na fakt, že sa vracia Aguero po zranení, ktorý už nastúpil aj v zápase poslednom. Luky, ako by to podľa teba postavil Guardiola? Samozrejme, my nevieme, ešte tak dodám takú myšlienku, my nevieme, s čím by prišiel Guardiola, pretože ten nás naposledy prekvapil zrovna jedného stopera, čiže fakt tam môže byť reálne akože niečo, o čom ani, čo by nás v živote nenapadlo, že by Guardiola hral. Ale tak akože nejako reálne, keby sme to zhodnotili, že kam s ním, a Dan, môžeš pokračovať ešte tej myšlienke? No ja som jen chtěl říct, že na pravém křídle je Mahrez s tím, že je to křídlo, který se stahuje víc do středu, což jakoby není tak daleko od Messiho stylu. Tam jde hlavně o ten pohyb a já si nedovedu představit, jestli v Premier League z Messiho vracením by se to zvládlo. To není z Messiho vracením, to je z Messiho zápalom. Ten kluk, to je prostě, ja sa tak teším na El Clásico a na to, ako ho budem sledovať, že úplne som... Ak dá hat-trick. Proste, ako hat-trick on dá, vieš, ale ako sa tak teším na ten jeho pohyb, to bude krása. Luky, také podľa teba najreálnejšie využitie Messiho v City, ak by tam prišiel? Ale hrozne složitý. Musel by sa za mňa upraviť systém. Mm-hmm. Ja si myslím, že to nejde do momentálneho systému. Ne. To si, kámo, nemôžeš hrať Messiho v útoku. To nejde. Tuhle variantu musíme vyškrtnúť. Schytal by to Mahrez? Jo. Možná. Ale možná ani on ne. Jakože za mňa... Jo, varianta s Marezem je možná, ale kámo, dovedeš si představit Messiho? A kdo by bránil tu pravou stranu? Jako, že by za ní běhal Kevin? Že by Kevin hrál roli jako Matuidiho? Na opačné straně? To nevím, kámo. To je prostě reálně, by si pasoval Kevina do role Ramirese, aby to úplně přesně dal. To prostě, to nechceš přece názov něco takového dělat. Názov podcastu Kevin De Bruyne, nový Ramirez. Gabčoj to tam takhle název podcastu máme a, no hele, extrémně složitý by to bylo, my jsme se nad tím tolik nezamýšleli v momentě, kdy jsme vlastně to poprvé nahrávali. Hele, já jsem pořád stejného názoru, že Messi by 100% City pomohl. Tak my jsme hlavně řešili odchod z Barcelony vtedy a nepozorili jsme se na to velmi z pohledu City, hlavně jsme to řešili z pohledu Barcelony a my jsme vlastně skôr čekali na to, že ak Messi prestupí, tak vtedy dáme podcast právě s Danom. Čiže my sme to vôbec nerozoberali z pohľadu City, tak to môže byť také trošku zaujímavé to rozobrať. Aj keď je to neaktuálne. Hele, hrozně složitý tam je, paradoxně, že tam máš Kevina. Že máš tam prostě geniálního hráče, na kterým to celý stojí a oni se s Messim pohybují v rovnakých uvozovkách v podobných prostorech. Messi jako levák, Kevin jako pravák, ale oba dva se tak plus minus ani pohybují. Ani by som nepovedal, že úplně v úvozovkách. Je to tak. No, Kevin se taky stahuje do pravého křídla. Je to tak, no. Promiň. No, ale teď mi spíš jde o to, že hrát bez útočníka je blbost. To vidíme neříkám, v Barceloně. Přesně. Hele, neříkám, že Guardiola by to nehrál, je dost možný, že by to hrál, ale za mě to je nesmysl a určitě já bych to nedělal. A zvláště tam až Aguero. A jo, tohle fungovalo s mladým Messim, ne se současným Messim, to určitě ne. A tam ho jako něco napadlo, tak teoreticky spíš si myslím, že ve středu hřiště vedle Kevina by mi to dávalo větší smysl než zprava. A to z toho důvodu... Do středu? Mm-hmm. Kdo by se vracel? Jo, ale víš, ten point, že vlastně aj tak vyhrál Kevin teda naľavo? To on už hraje, když je tam Bernardo. Bernardo nemůže hrát jakoby zleva. Nie, a ty si povedal, že dal by si ho do stredu, to znamená, že by hral Kevin ľavého záložníka? No ja by, práve že ne, práve že za mňa by hral Messi toho ľavého. Lebo to som tak si chcel trošku vyvrátiť, že bavil si sa o tom, že nemôže byť Kevin s Messi na jednej strane a potom som myslel, že chceš dať Kevina na tú ľavú stranu nakoniec aj tak, vieš. Ale ja osobne bych práve Kevin podľa mňa... Kámo, dať Messiho a dať Messiho na ľavú stranu, kámo. Já bych dal Kevina doleva ze Starligem, myslím, že oni by si poradili spíš než Messi vlevo.
No ale kámo, dal by si, ale to není, že Messi by hrál vlevo, hrál by furt jako uprostřed, ale kámo, když ho dáš, když dáš Kevina pryč z pravý strany, tak ty smrtící centry, ze kterých on dírá každý rok 20 asistencí, máš kámo, pryč. Ale mal by si prať, že Messi ho placírky zo 16, kdy si to hodí na tu ľavačku a dáva to tam k tyčke, vieš, ale... a proste reálne stratíš koľko gólov, myslím. Podľa mňa by si viac zabil Messiho prínos, ako vyťažil z prínosu. Ale nevím, jako je to, hele, jako... Je to právě taky hrozně diskutabilní. Já částečně s váma souhlasím. No. Je to podle mě takový, že asi musel bych. Tohle asi není podle mě něco, co vyřešíš. Právě jsou věci, které prostě nedokážeš vyřešit za 5 minut. No. A tohle je asi na to prostě vzít si tabule. Já se na to reálně tak pozerám, podívat... že keď se pozřeš na ty Messiho góly, které podával v kariére, tak hrozně veľa gólov je prostě dostal to na 16, úplně 16 metrů od bránky, placírkou k ľavej tyčke a prostě vieš, to z ľavej strany odpadá. Já chci ještě říct, že Kevin normálně může dávat kulmicí jak šajtlí, tak levou nohou. Kevin je obou nohej. Myslím, že ty centry by to tak nezabilo, přičemž Kevin nemá ani vůbec špatnou střelu ze střední vzdálenosti. A tím, že by měl teď jakoby nohu do středu, mohl by jako se využít jeho útočný potenciál o dost víc. Ani hovoriac máte pravdu, že tohle je něco, co my asi nevyřešíme, ale jestli to má někdo vyřešit, tak podle mě Pepek by to určitě zvládl. Jo, tak se zamýšláme, ani hovoriac o tom, že koľko... Tak, my bychom to zvládli taky, jenom by to chvilku trvalo. Chvilku by to trvalo, no, ale ani Guardiola by to nevyřešil za 5 minut. No a kde si predstavíš reálně Messiho v strede poľa v systéme City? Ty král, kámo. To ne. No jako nedovedeš, něho, ale že robil. Já si to... No právě že by musel jako Kevin a za mě by v ten moment by se musel 100% vyměnit Rodry a potřeboval bys tam Kanteho nebo někoho prostě běhavýho, víš? Prostě styl hráče, který ti to fakt odmaká, nebo jako prostě styl hráče jako Fernandinho, mladšího Fernandinho bys tam potřeboval. Ale protože Rodry je moc poziční a on by to nezvládl oběhat a ono vlastně při bránění bys přepínal na 4-4-2. To znamená, že bys měl vlevo Sterlinga, vpravo Maréze, uprostřed ideálně novou posilu s Kevinem a v útoku, nebo ty dva, který se nebudou vracet, tak Agüero s Messim. Kámo, ale víš, jako... možná taká největší defenzívna zbraň City, ten pressing, by byl úplně s Messim odpísaný. Úplně, to je konec. To by prostě skončil pressing. To by se musel přestavit. Tak všetci, a ne iba jeden, alebo jeden nepresuje. A zvlášť, když si v pozici Messi, že si reálně ten nejvyšší hráč na ihrisku, alebo někde. Prostě vysoko na tej line si a ty by si reálně nepresoval. To nejde. A no prinútiš Messiho presovat, to je otázka. Já už tomu napríklad neviem. Jako, hele, jestli někdo, tak Guardiola. Nikdo jiný 100% to nepřinutí ho. Netreba a takhle, dvě věci. Guardiola a nová liga. To jsou věci, které by ho to teoreticky mohly přinutit. Protože on v Argentíně fakt maká. On v Argentíně presuje. On v Argentíně jezdí. Ale jako, když se zaměříte na práci Messiho bez míče, v Barceloně, to je jako, že to není, že on nemaká. Nemaká můžeš říct u, já nevím u koho, teď mě jako nikdo zrovna nenapadá, ale jsou určitě hráči, který prostě nedržou tolik, jako třeba Bernardo nebo Kevin, který jsou fakt jezdci a lítají tam jak magoři. Martial? A tak, Martial, skvělý příklad. Martial je hráč, který jako nemaká úplně. Jo, on se nezodr. A nebo Neymar taky. Martial, Neymar jsou hráči, který jako nemakají, ale pak máš Messiho a ten reálně má ale, že úplně v píči, ale jo? Úplně extrémně. Ten borec ti naběhá za zápas polovinu toho, co ostatní hráči. A to možná ani ne. Ale on ti nenaběhá, prostě maximálně mě by polovinu toho, co naběhá data, třeba koliko Kevin. Koliko Messi naběhá za zápas? Fakt by ma to zaujímalo. No kámo, okolo 5-6 kilometrů, že ho naběhá. S tím, myslíš, že taky počet? No, tak v El Clásiku jednou bylo, že měl snad pod 5, že to byl úplně extrém, jako. Ale většinou, hele, to je taky jako odhad, není to potvrzený číslo, ale můj odhad je okolo 5-6, s tím, že vem si, že ale Koke ti naběhá 14 třeba, v prime. Kámo, jako to je extrém zase, jo. Kilometrov, tak v posledním zápase Liverpoolu naběhal Milner skoro 13. No. Ale jo, to by tak odpovídalo, že by měl Messi tak těch 5-6, no. No. To je prostě menší polovina u těch běhavých a dejme tomu, křídlo bude mít míň, křídlo bude mít třeba 8-9. Víš, že křídlo bude toho, mít 8-9 a to ti píči, potom odpovídá.
No jasný, no. A dejme tomu takový jakože Mares styl, tak bude mít takových 8-9, to znamená o 2-3 kilometry víc jak Messi, ale to je extrémně moc, kámo, 3 kilometry za zápas. To je hrozně moc, jakože. Takže, a hlavně v jaký intenzitě, že jo? On sice má 5 kilometrů, ale z toho 3 chodí. Jo, určitě. Víš, jakože. Jako doslova chodí, to není ani výklus, že jenom jde. Takže právě to... Hele, já ani nevím, jakože takhle. Zase na druhou stranu, pak máš ten faktor Messi, že on je tak brutálně neuvěřitelně dobrý, že u žádného jiného fotbalisty na světě, kromě Ronalda, bys tohle neodpustil. Jo, ale prostě. Jakože ten systém ale brutálně Messi... trpí. Ale no brutálně. Právě, ale za mě i tak, jakože já jsem vždycky zastáncem toho systém hráč. Vždycky je systém nad hráčem, ale Messi je fakt výjimka potvrzující pravidlo, protože ten borec je úplně, ale že úplně jinde. A to je asi jediný hráč, ještě u něj a u Ronalda, to jsou jediný dva hráči, u kterých bych trochu upravil systém a tak nějak bych jako akceptoval, že ten systém bude trpět, ale on ti to těma individuálníma schopnostma stejně dokáže vyhrát. Takže já bych byl stejně, bych byl pro. A myslím si, že by to jako City pomohlo. Taká otázka mi hned napadá, že už máš aktuálně jedného hráče, který ti nebehá, nepresuje. Nebavíme sa o tom, že kde hraje, či by hral v strede, keby hral v strede, za mňa by to bola úplná tragédia, ale či by práve potom nedostal veľkú štrbinu ten Guardiolov systém s tou 1-6 a 2-8 a polkami. Vieš, že už tam nemáš toho hráča, keď tam nejako maká, nebehá, zrazu zistí, že ten stred poľa už to nedáva. Zvlášť, keď tam nemáš Prime Fernandinha, ale máš tam Rodriho, vieš, a zrazu... Jako s Rodrym to nejde. Tenhle systém je nemožný s Rodrym. Už by tam boli veľké trhliny aj v tom strede poľa, pretože vieme, Guardiola to hraje revolučne. S jednou šestkou dvaja ofenzívni záložníci, proste bývalé desiatky. Ale celé to nejako do seba výborne zapadá s tými úlohami tých hráčov. Ale potom, ako náhle by tam bol jeden hráč úplne, ktorý to má totálne v píči, tak práve či by to tí ostatní hráči už zvládali s tými ich schopnosťami akože dávať. To je za mňa už veľký otáznik, vieš. No za mě jediný řešení je extrémně běhavá šestka a varianty mě připadají, jako Kante je taková první, co tě napadne, ale on na to fotbalově nemá, aby hrál v systému Guardioli, to je nereálný, to je nemožný, ale koho já hodně často zmiňuji a měl by na to taky Kovačič, za mě to je geniální defenzivní záložník, absolutně dokonalý do systému Guardioli a zároveň výborný defenzivně a hodně dobře fyzicky vybavený. Ještě takže za mě jako NDJ by mě napad. Nejsem si jistý, jako Ndidi taky není úplně špatná varianta, ale nejsem si jistý, jak moc, jestli by to zvládlo fotbalově. Ne. To prostě defenzivní šestka, prostě burač. Já si taky myslím, že spíš ne, no. Fyzicky určitě, určitě kondičně odmakal, odbehal, to ano, ale jo. To prostě není tvorivá šestka, alebo šestka nějaká technicky dokonalá, víš, to je... A potřebuješ tvořivou šestku, když máš Kevina Messiho před sebou. No ale víš, vycházíme z toho systému Guardioli, jako hrál, víš, prostě Fernandinho je prostě bůh na loptě. Jde o to, že ten systém se bude prostě muset přestavit tak, či tak, jestli Messi přijde. No ale reálně hrál někdy Guardiola s takýmto futbalistom? Keď si pozrieš, v Barceloně mal Busquetsa, v Bayerně mal Tiaga, Xabiho a Alonza, myslím. A teraz by tam dal Kanteho, to sme proste úplne, to ešte aj proti, to aj Guardiola by sa tak zmenil, že aj pre neho by to bol asi šok hrať s takým futbalistom, ktorý nevie kopnúť do lopty. Ako mám, ako, samozrejme trošku strieľam, ale bol by to... Jako takhle zase pozor, Didi je 100% mnohem lepší na míči než jo, Kante. Tak to je, jako je určite, veľa futbalistov lepší ako Kante na loptou na míči. Jo. No. Znovu. Takže on zase, hele, u toho Ndidiho by to bylo s velkým otazníkem. U Kanteho jsem přesvědčený, že ne. Ale stejně, když to porovnáš s tými futbalistami, který hrál Guardiola počas svoje kariéry, Busquets, Thiago, Xabi Alonso, jo. Fernandinho, Rodri, tak je to prostě polovičný hráč, jakože s loptou na nohe. Hele, polovičný. Je to něco úplně jiného, souhlasím s tím, na druhou stranu ty se musíš nějak obětovat tomu systému a on ani Fernandinho není úplně jako bůh na míči, jakože Rodri je určitě mnohem lepší s míčem na noze než Fernandinho, to jako určitě, ale na druhou stranu Fernandinho je zase taky jako dost dobrý s míčem, ale jeho přednosti jsou jinde, takže jako já bych toho Ndidiho úplně neodepisoval. A teoreticky by to mohlo vyřešit ten problém, ale za mě ideální varianta je Kovačič, protože on je taky na tom výborně fyzicky, ale zároveň on s míčem na noze, jakože to je...
to je absolutní jako dokonalost, pokud po něm nechceš finální přihrávky, ale ta přechodová fáze za mě jako Kovačič je tak brutálně nedoceněný fotbalista, že až někdo ho koupí a dá ho na šestku, dá ho na tu pozici, tak se bude o něm říkat, nevím, jemu se to možná stane 28, 29 mu bude a o něm se pak bude mluvit o tom, že je to nejlepší defenzivní záložník na světě, protože ten klub má v sobě extrémní potenciál. Teraz mě ještě napadlo, že no, minimálně. Že ako sa pozera na pozíciu Messiho, či by hral, kde by hral, tak stále mi to vychádza. Jedne, keby hral teda v útoku a že by sme obetovali Aguera, tak stále by to bola akože brutálna strata skrz toho Kevina. Pretože keby hral Messi na pravom krídle a ostával by s Aguerom v útoku a bránilo by sa 4-4-2, tak reálne by to De Bruyne schytal brutálne smerom dozadu. Ale že ultra, no, aj keby tam mal Kanteho, hoci koho vedľa seba, tak aj tak by to Kevin schytal brutálne, pretože nech má Kante fyzický fond, aký má, ale stále by tam ten De Bruyne musel proste podať výkon. Nehovoriac o Mahrezovi a tom ľavom krídelníkovi. Pretože ak by bol Messi správa, tak City by určite bránilo vo formácii 4-4-2, to je asi všetkým jasné. To bude bránit tak jako tak, ať už bude vpravo nebo uprostřed. Tak Messi bude jako nahoře, no, nebude se vracet. Víš, ale já se na to pozerám z pohledu toho, že ak by bol na hrote, tak sa môžu stiahovať jednak ty traja záložníci a jednak tie krídla. A Messi tam ostane sám. Kámo, to určitě ne. Neodepíšeš ho. Teď jsme viděli zápasy Barcelony s Messim v útoku. Tahle doba je pryč. Já s tím souhlasím. Reálně tahle doba je prostě pryč, to už nejde. To je nemožný. Já s tím souhlasím, já se na to zamýšlím, že je to jediný vlastně post, kde by De Bruyne akože utrpel najmenej. Hrot. No ten hrot. Asi ten jo, hrot. Kámo, ale nemůžeš dát pryč Agera. No já vím, že ne, ale potom se to teda vysloveně z pohledu Kevina. A proč ne to pravý křídlo? No lebo tým pádom by vlastně Kevin se musel akože brutálně být, akože musel ísť dozadu. Víš, lebo by se bránilo 4-4-2, reálně by musel bránit, dajme tomu Sterling, ta šestka vedla Kevina, Kevin a to právě křídlo. A Aguero by ostal vpredu s tým Messim. A kdyby hrál na ofenzivních záložnicích Kevin a Bernardo, s tím, že Bernardo by byl vpravo a Kevin vlevo se Sterlingem, pro což já jsem pořád a stojím si za tím. A bylo by to prostě 4-4-2 s tím, že Bernardo by v defenzivní části šel na toho krajního a uprostřed by byl Kevin. Ale stále by tam byl Kevin iba s jedným vpravo. Stále by tam byl iba dvaja defenzivní střední záložníci, kteří by v defenzivě bránili. Stále by tam byl iba Kevin. Ale mně se ta myšlenka líbí. Mně třeba tohle mě nenapadlo, a to se mi hodně líbí. A myslím si, že Kevinovi by to ne úplně, ale minimálně částečně určitě ulehčilo. Akože by byl napravo Bernardo. Potom by byl Kevin, nějaká šestka a dajme tomu Sterling. Ne. Potom by byla šestka a pak Kevin a pak Sterling. S tím, že ta šestka by byla mezi Kevinem a Bernardem. Hele, takhle já to ještě vysvětlím jinak. Pravý křídlo Messi, pravej střední záložník Bernardo, levej střední záložník De Bruyne, levý křídlo Sterling a šestka Ndidi nebo Kovačič. No. Chápeš, Vilko, teďka, jak to myslím? Jo, a v útoku je Aguero ještě stále. Yes. Bráníme a Bernardo je pravý záložník, ktorý na tej... Ndidi, potom je nejaká šestka, potom Kovačič. Je Kevin a potom je ten Sterling. Ale stále sú tam dvaja v tom strede. Lebo okay, yes. Bernardo ide napravo a stále hovoríme o tom, že Kevin by tam bol reálne v tom strede poľa sám vedľa nejakej šestky. A jedno, či tam je napravo Bernardo alebo Mahrez alebo niekto, stále tam je Kevin úplne v strede poľa pri bránení šestka reálne. Musel by ten Bernardo byť nieco ako púl na púl s tým, že vpravo máš defenzívneho Volkera, ktorý zvládne hráče a nejaký prostor, dejme tomu. S tím, že bys musel využít to, že Volker je nadstandardní v defenzivě a toho se chytit. S tím, že bude na té straně, kde je vlastně ten Bernardo s tím Messi. Jo, ale stále si myslím, to, že... To by se muselo jo, určitě, využít. Kancela by si nehrál, určitě, to je odpísané. Tak. No, to ale vůbec, ale, no. Musím, no, ale... Odluky? Ale tahle myšlenka se mi jako hodně líbí. Plus ještě k tomu Volkera, teď to jako Dan to hodně hezky vysvětlil teďka. Jakože ještě ten Volker vlastně, když k tomu dodáš, ten De Bruyne sice by to na něj měl vliv, ale byl by tak trošku mimo, jo, protože měl bys tam toho Bernarda vpravo
a ještě tu šestku tam, takže oni dva by měli vlastně za úkol pravou stranu a Kevin se Sterlingem tu levou. Mně se to líbí, mně se jakože tahle myšlenka líbí asi nejvíc ze všech, který jsme zatím tady dali. Já s tím souhlasím, protože o Messim v útoku jsme se už bavili, a keby to bylo, toto je určitě variant, který jakože dává smysl. Určitě ano, ale stále by to ten Kevin schytal. Asi nejméně, ale stále by to schytal. Nejde vymyslet podle mě nic, kde by ho to neomezovalo. S tím, že už když je Messi a Kevin na hřišti, tak je na hřišti o jednoho méně hráče, který bude dávat Kevinovi náběhy. Už to je jedno omezení, co mě napadne jako první, když tam přijde Messi místo Torrese nebo Mahreze. Ještě mám v hlavě formaci 3-5-2, ale ještě jsem nad tím nerozmýšlel, jak to postavit. Či by to vůbec bylo možné, tak můžete so mnou uvažovat. Jakože by Sterling hrál wingbacka. To asi ne. To je unreal, no. Tam furt bys měl hrozně... Nebo jako, když máš 3-5-2, tak posadíš buď Aguera nebo jo, Sterlinga. S tím, že Sterling... Ty si myslíš, jako, že Sterling... Já si nemyslím, mě to tam prostě napadlo skrz toho, ako hrál Guardiola, a len teraz to idem akože rozoberek. Já jsem na tými postami ještě nerozmýšlel vůbec. Mm-hmm. A hej, za mě tohle určitě ne. To i v momentě, kdyby si hrál v útoku Sterling Aguero a pod nima Messi, tak by to mělo se brutální vliv na Kevina, protože by Kevin byl vlastně ve dvoučlenný záloze. Opět je tam ten problém. Počkej, a plus, 3-5. Tam to je tříčlenná záloha, když máš 3-5-2, ne? Yes, ale tříčlenná může znamenat dva defenzivní, jeden ofenzivní. Jo, keby si hral Messiho akože záložníka stretného. A keby si hral Messiho úplně, že vpredu, tak odrbeš jedného z dvojice Aguero Sterling. Čo je asi trošku mimo. No. Ako brutálně náročná úloha by to bola. Ale mohl by se vrátit, no teď už by se nemohl, ale kdyby přišel Messi, tak by se nemusel prodávat Angelino a mohl hrát Wimbeka. Jo, ale každopádně to 3-5-2, keď to tak teraz rozoberáme, není to asi riešenie. To ne, už teď Velká škoda, že ten Messi neprišiel, pretože brutálne by ma to zaujímalo, ako by to Guardiola vyskladal. A možno by... Bylo by to extrémne zaujímavé. A ja doufám, že přijde po sezóně. Ja fakt hrozně chci, aby prišiel. Sice ne z pohledu fanouška United, ale z pohledu fanouška fotbalu extrémně moc si to přeju a hrozně by, abych se, mě prostě baví rozebírat ty taktické věci a tohle by bylo boží na sledování, jak by se jak by to celý dopadlo. Ale právě chcem, aby přišel pod Guardiolu, to je pro mě důležité, jak se s tím Guardiola vysporiada. Já jsem chtěl říct, že je důležitý, že Guardiola protože některý by ho prostě drbli do útoku, věš, alebo někde a prostě mali by to úplně na saláme, věš, že Guardiola by na to určitě pozeral trošičku jinak. A myslím, že by to bolo brutálne zaujímavé. Ten Kevin s tým Messim, ako, kto, kde by sa pohyboval, možno by sme boli svedkami. A nečudoval by som sa, keby sme boli svedkami niečoho, čo nás ani teraz nenapadlo. A proste Guardiola by tam pustil taký hybrid, a že by sme sa z toho asi všetci postrali a opäť by sme to 25 minút rozoberali v nejakom zápase a snažili sa pochopiť, o čo tam ide a ako sa tí hráči na tom ihrisku pohybujú. Len preto, aby to sedělo aj Kevinovi, aj Messimu. Jo, a to je dost možný, že něco takového by se právě stalo a vůbec bych se tomu nedělal, že Guardiola je pro mě částečně genius. Pro mě nečástečně, pro mě to je. Pro mě částečně, to protože to, co dělá v Lize mistrů, okay. Tak proto říkám částečně. Okay. My jsme už nějako tak trošku prehupněme k další téme, rozoberali, že vlastně Messiho nemůžeme dát na hrot skrz toho, že na tom hrote vieme, že aj tak sa pohybuje niekde na šestke, potom, že ostáva 25 metrov za offsideovou líniou, to sme už rozoberali xkrát, ale šťastie sme to rozprávali, že nemôžeš posadiť Aguera a my sme v prvých 4 zápasoch v Premier League boli svedkami toho, že Aguero nehral, respektíve asi naskočili v zápase s Arsenalom, ak sa nemýlim. Jo, bolo to v zápase s Arsenalom, už tam bol na hrote. Každopádne Aguerovi končí po sezóne kontrakt. Jeho štatistiky v City mimochodom 372 zápasov, 255 gólov. To ak by... Mimochodom je to toľko gólov, koľko dal Rooney za United, ale v asi dvakrát viac zápasoch. Možno, ok, nie dvakrát viac, ale približne. No a videli sme v prvých 3 zápasoch, že ak tam ešte aj nebol Jesus, ktorý inak mimochodom Aguera asi nikdy nenahradí, takže... City dosť trpelo. Dan, hovorí sa
v nejakých tých bulvárnych alebo možno nejakých tých zdrojoch, či Aguero sa chystá predĺžiť zmluvu, nechystá sa predĺžiť zmluvu, od čoho to bude závisieť, môže tam byť aj vplyv práve toho Messiho, či príde, ak príde, tak možno Messi predĺží, či Aguero predĺží kontrakt, pretože s Messim sú kamaráti, alebo ako to vlastne vyzerá s tým Aguerom, pretože ja si neviem predstaviť, že ho City stratí už v ďalšej sezóne. To si nedovedem predstaviť asi moc nikto z naší komunity ako fanoušku, ale od co jde je, že Aguero teď byl půl roku, cca půl roku zraněný, teď se vrátil. A myslím, že se ještě ani jako nějak nestihlo rozebírat jeho potenciální prodloužení smlouvy. Jediné, co jsem zaregistroval, je, že Pep v nějaký tiskový konferenci zmínil, že Aguero si musí novou smlouvu zasloužit a dokázat, že je pořád užitečný pro tým. Což zaskočilo jako mnoho lidí, protože s tím počítali jako ze samozřejmostí, ale je dobře, že to Pep řekl takhle a třeba to Kuna namotivuje k tomu makat ještě víc a chtí jako donutit ho, aby chtěl nabídnout co nejvíc pro klub. Mm. Já tak trošku predbíhám do budoucnosti, ale ten variant toho, že Aguero nepredlží zmluvu, má trošičku z pohľadu, aj keď som nefanúšik City, trošku desí, pretože reálne, keď tak akože hľadám myšlienkami, tak nájsť tam nejakú schopnú variantu, akože schopného hráča do útoku je veľmi náročné. Ja už som to rozprával aj počas tohto leta, že tých útočníkov, ono sa to nezdá, ale veľa kvalitných, až tak dostupných, ktorí by ešte navyše sedeli do toho štýlu City, nie je až tak veľa. A to má tak trošičku z pozície, akože, dajme tomu v úvodzovkách teraz fanúšika City, akože desí. Mne tak jde o to, že Jesus je úplne iný styl než Aguero. A taky by se nemohl dál hrát jakoby tenhle systém, že Jesus mal blíž třeba k Firmíňovi než k Aguerovi, jako jednoznačně. To je hráč, který jako nechodí do náběhu, jde spíš do kombinace. Když tam je, tak se stahuje občas do křídla. Kdyby se měla hledat nějaká náhrada za Kuna, tak to bude strašně, ale strašně těžký. A zvlášť Borta, který dá 255 gólov v 372 zápasoch. Mě napad buď Haaland nebo Lautaro. Jo, souhlasím, tyhle dvě jména mě napadly taky. A jako třetí, potom samozřejmě to už je taková jako záruka, extrémní peníze, tak ještě Mbappé, že jo, který by stál extrémní prachy, ale sice jiný typ hráče, ale taky jako, že to jsou tři jako brutální možnosti, který jsou tak částečně jako záruka toho, že by to mělo dlouhodobě fungovat. Všichni tři jsou mladí, že jo, mají velký potenciál, dlouhá doba. Já jsem ještě on ještě nemá jasnou pozici v Interi, to treba povedat, že prostě sú zápasy, v ktorých ho Alexis dokáže posadiť, dokonca potom aj volajú fanúšikovia. Čiže ja o tom Lautarovi ešte nie som presvedčený. Viem, že okolo neho je brutálny hype, pretože štýlový hráč proste, ofinka je tam, ale mňa ešte ako herne nepresvedčil. Já souhlasím s tím, že určitě se nedá spát na úroveň Mbappé, ani na úroveň Haaland, to určitě ne. To akože je to značné. Ale je to podle mě zajímavá varianta do budoucna, nebo takhle ne do budoucna, ale je to takový, že je mladý, už teďka podává nějaký výkony a očekáváš, že ještě půjde nahoru. Takže ho nebereš s tím, že teďka je top, zatímco třeba Haaland už je teďka top, Mbappé je ultra top už teďka. Takhle, kdybych se měl vybrat, tak první volba Mbappé, druhá volba Haaland a až třetí volba by pro mě byl jako Lautaro, ale i tak si myslím, že jako typologicky by do toho mohl sedět, protože je dobrý v kombinaci a zároveň dokáže dávat góly, i když ne tolik jako Aguero samozřejmě, ale typologicky by se mi tam tak i pohyb bez míče dobrý, takže jako mě by tam pasoval, ale a možno schytit Kejna? Ne. Za mě ne. Jako takhle ti to řeknu, jestli dát a kolik za Kejna, záleželo by hrozně na ceně.
Za mě, jestli si mám vybrat Kane nebo Lautaro, tak určitě Kane. Za mě těž. Ale za mě Kane bude stát 2 kila a Lautaro kilo. A v takovýhle moment Lautaro. Lautarovi se myslím špekuluje 120. V souvislosti s Barcelonou. No a on má výkupku 110. Tak okej, okay. Jako věděl jsem, že to je nad 100. Jo, jo. Což jako je hodně 110, to je strašně, ale Kane to by je stál podle mě 110 za Lautara. Když bude mým... No. Podám, co si chcel, klidně. Když bude mimo formu a myslím, že to taky tou Barcelonou, že by to klidně pod tom být mohlo. Přičemž u Mapého je to podle mě absolutně nereálný, protože ten už se vidí v Realu a za 2 roky mu končí smlouva, takže podle mě tohle je jeho buď poslední sezóna v Paříži, a nebo z nějakého důvodu bude prodlužovat, kdyby třeba vyhráli Ligu mistrů. Ale podle mě je to o dost méně reálný než třeba Haaland, jehož táta hrál právě za City, takže tam je nějaký menší smysl by to dávalo, přičemž by nám taky seděl právě do toho stylu. Hrál by v předních příčkách v Premier League, pokud by si ty právě dali ty prachy. Určitě by to byla asi rekordní přestupová částka, ale kdyby za to dali ty prachy, tak myslím, že to by byl ideální přestup. Takže já Haalanda, když bych nějak jako vzal v potaz pravděpodobnost a právě toho, co by nám sedělo nejvíc, tak bych ho dal na první místo. Jo, určitě souhlasím, a za mě Haaland bude i levnější jak Lautaro, protože on tam má nějakou výkupku snad v Dortmundu, a to nemám potvrzený. Někdo vrálo, že má snad 80. Mně se dá, že jsem čítal, že 60 do nějakého dátumu. No, jako takhle, na manažeru má výkupku 66. Ne, 76, sorry, 76. I to je málo. To je málo. 76 má on, 66 měl Werner. Takže 76 má právě ten Haaland, takže jako je to určitě teraz možnost. Teraz mám takovou záludnou otázku. Samozřejmě nevíme, jako bude hrať Aguero po zranění, a to nám veľa asi napoví, ale kebyste mali urobiť jako čo rozhodnutie teraz, že nechať si Aguera ďalší rok, ťahá to s ním v 33-ke, alebo išli byste aj tak po novom útočníkovi? Příští rok prodloužit Aguera na 2 roky a po půl roce bych se rozhodl s tím, že teda není jistý, jestli Haaland bude pořád v Dortmundu, ale taky možný, že už bude dávno v nějakém velkoklubu, v nějaký finální destinaci. Hodně by to záleželo na Haalandovi za mě. Já asi prvně, co bych udělal, tak se dal do řeči s agentem Haalanda nebo přímo se samotným Haalandem, jak on to plánuje. Ok, tak to, a v momentě, tak trošku skočím do toho, že čiže ak by Haaland chcel prísť, tak by si ho zobral a aj by si podpísal zmluvu s Aguerom? Asi jo, abych to úplně vysvětlil přesně, tak já osobně bych to bral tak, že pokud by Haaland tlačil, že 100% chce v létě už přestoupit, tak bych si po něm šel. Tak bych do něj určitě šel, a ne u 100%. Já taky, a Aguera bych podepsal takhle, že se smíří z roli 1,5. Ne, dvojky. Jo, souhlasím taky. Za mě úplně stejná situace. Nehrál bych Haalanda jako čistou jedničku, ale točil bych je. Prostě férově 50-50 a podle výkonnosti, kdo by hrál líp, tak točil bych tyhle dva. Tak vzhledem na to, že Aguero má 33, tak OK, je to prostě stále brutální útočník, ale možno už sa aj črta niečo také, že počas sezóny by sa to aj obrátilo vo výraznejší prospech Haalanda. Jasne, je to klidne úplne možné. Tam už by proste záleželo na formie. Veľa, akože. Samozrejme vidíme, čo robia niektorí útočníci aj v 34-ke, viď Wardy, ale to, to, že to niekomu ide, neznamená, že to pôjde všetkým aj v takomto pokročilom veku. Ale určite súhlasím s tým, ak by bol Haaland dostupný, tak bez ohľadu na to, či Aguero má zmluvu, proste idem po ňom. To proste tam človek nemôže zaváhať a môžeš mať tým podľa mňa hociakého útočníka, možno iba keď tam máš fakt toho Mbappého, tak neuvažuješ o Haalandovi, ale v každom prípade, ak je Haaland dostupný, tak môže mať v útoku fakt
aj tých najlepších strikerov na svete, ale proste kúpiš ho. Zvlášť keď už je Aguerovi 33 za chvíľu a reálne sa bavíme o tom, že za chvíľu skončí možno aj kariéru. Jo, souhlasím s tím. A tam je taky možnost, že kdyby přišel Haaland. Já asi bych byl i proto, že je dost možný, že Aguero by se nesmířil jo, s tou rolí. To je podle mě hodně reálné. To je také, že viď Cavani prostě i tak ještě jde ďalej a prostě jde to ťahat ďalej, víš. Přesně tak, ale já bych byl i pro, i za cenu toho, že by Aguero nepodepsal, tak bych stejně šel já po Haalandovi. Ale samozřejmě v ideálním... Asi jo. Jo. Já tohle nemůžu bohužel říct. No, nebo takhle, jinak se tě, no bo dobře, tak já si schválně zeptám, ty nechal bys si utíct Haalanda s tím, že by šel, to je jedno, jestli by to byl United, Real, Barcelona nebo kamkoliv, a za cenu toho, aby Aguero jako podepsal? Kdyby Haaland opravdu chtěl, tak bych ho bral bez jakýchkoliv okolností prostě a jako určitě bych se jako neotáčel kvůli Aguerovi. Každopádně záleží na tom, jakou, jaký zbytek sezóny teď bude určitě, Aguero mít. Samozřejmě, jak jen skočím a... toho, že určitě to závisí od toho, jakou Aguero bude mít sezónu, ale dám ti teraz takovou ještě asi ťažšiu a jasnější otázku, možná jasnější odpověď. Teraz, Aguero, nový kontrakt, alebo koupit Haalanda? To je taká priama otázka. Koupit Haalanda. Okay, to jsem chcel počuť. Ne, lebo to je také... Sorry, Sergio. Chudák kluk bude. Jo, ale je to hrozně... To se dělalo jen kvůli tomu gólu, co mám za titul, tuhle otázku. Je to také rozhodování, víš, že jednak Aguero je prostě asi, pre mě osobně asi největší legenda City. Prostě to je ten kluk, o kterém se bude stále rozprávat, že on je ten, čo vyhrál ten titul, ten prvý. Reálně ty gólové statistiky jsou jako z iného světa. Ale musíš ho už reálne uprednostniť, možno pred niekým iným, a to je také ťažké rozhodovanie. Jednak možno nečudoval by som sa, keby Aguero tvoj najobľúbenejší futbalista v histórii City, alebo respektíve aj teraz ešte stále tvoj najobľúbenejší futbalista, nečudoval by som sa tomu, ale práve to rozhodnutie ísť možno trošičku proti srdcu, ale viac rozumovo je pre mňa dôležité a preto som sa to aj opýtal, vieš. Pretože ja si tiež neviem predstaviť, aby som teraz musel... OK, taká situácia v United nie je. Třeba pustiť Maguire. No, úplne, to je úplne rovnaká situácia. Ale vieš, akože ísť takýmto štýlom, vieš, že stratiť možno najobľúbenejšieho hráča na úkor niekoho iného. Vieš, to je také, ťažko to vysloviť ako fanúšik toho daného klubu. Teraz vravím, taká situácia v United nie je. Napadol mi Rooney, tam sme už o tom odchode vraveli dávno, čiže to by mi až tak nevadilo. Ale to jsem chtěl vyhodit 5 let. Jo, právě, čiže to není zrovna ideální případ, ale asi rozumíš, aký point chcem tam asi hodit. Proto mě to zaujímalo, že či budeš volit také srdce, alebo trošičku rozum. Spíš ten rozum. A penízky. asi tak, ale ako dává to zmysel, víš, Haaland bude mať každým rokom, ak se teda nič nestane, brutálně vyšší hodnotu. Ale akože to bude raz akože brutálne. Poviem to, bude to raz ako korona na Slovensku a v Česku aktuálne. Čiže a to nechceme, vieš, pretože tá krivka ide brutálne nahor. Čiže reálne, keď sa bavíme, že Haaland má 50 alebo 80 výkupku, tak ďalší rok to môže byť 150. No to sa nebude mít výkupku u nás už. No nie, ale hodnotu reálne, vieš, za koľko pôjde. Jo. Možná aj viacej. Za mňa má väčší hodnotu, než je momentálne. To je jasné, keď si uvedomíš, že Dembele šiel po jednej sezóne za 120. A to určitě nemal taký hype jako Haaland. Akože ani zďaleka. Ale měl neskutečný statistik. Haaland je už hypovaný. Jo, kámo, čísla měl podobný. Haaland je už hypovaný zo Salzburgu. Už keď odchádzal, už byl brutálně hypovaný. Jo, ale na to, že jako Dembele hrál první sezónu v Bundeslize v druhém nejlepším týmu a měl skřídla takový staty, co měl a odešel Neymar, všichni věděli, že mám prachy, tak v tu dobu to prostě nebyl špatný. No, já někdy tu zjem nákup, ale len si jako dávám tak do pozície, že ak stál Dembele po jedné sezóně také prachy, tak za mě Haaland by logicky, ak tam teda není výkupka, mal stať ještě viacej. Protože Haaland je určitě ale... marketingovo úplně inde. Silnější, úplně inde, prostě Haaland je oveľa viacej hypovaný, ale oveľa viacej ako Dembele hypovaný. Ale já mám takový pocit, že jsem někde čet, že Haaland by tu smlouvu bez té výkupky nepodepsal. To dává smysl v jeho případě, že tam nechce ostat, no, to tam asi ostat nechce. No spíš už jako kouká do budoucna. Co dává smysl. Že... Dává to smysl. No.
Čiže vravím, akože keď tam je u Haalanda výkupka, čo je len jeden rok, tak treba sa ju snažiť čím skôr využiť, pretože potom tá suma môže byť brutálne, ale brutálne vysoká. A zvlášť tejto situácii, aká je vo svete, nemusí ju zaplatiť každý. A videli sme, že čo sa napríklad deje v Barcelone. Nikdy by som nepovedal, že Barcelona nebude mať prachy, nebude mať podrbaných 25 miliónov za Depaya. To by som nikdy nepovedal. A pozrime, v akej sme situácii. Sme v situácii, kedy United zväčšili dlh, myslím, dvojnásobne. Povedal by si niekedy, že United nebude mať prachy? No, nepovedal by si to. A teraz sa reálne doťahujú o 20 miliónov za Sancha. Proste hráče, ktorého brutálne potrebujú a ktorý je jeden z najlepších na svojom poste. A proste na druhou stranu vyhodí 40 mega za náhradníka, který nehraje, jo. Takže on zase tak no, finančně špatný není. No ale vzhledem na ty finanční statistiky, které vyšly včera nebo předvčerom, tak je to jakože kurva zle. Mm-hmm. A Barcelona se hádá o 5 milionů na Garciu a pak prodlouží smlouvu Pikému. O 3 roky. No. To jsou také ty další věci, věci, že tam reálně může nastat taká situácia, že čiastka za Haalanda, kterou budou požadovat, bude primeraná jeho kvalite, ale nebude zodpovedať reálnym finančným možnostiam väčšiny klubov vo svete. Mm-hmm. A tam sa môžu dosť aj tie možnosti Haalanda trošičku tak poupraviť, že reálne možnosti ho dokáže kúpiť iba možno PSG, alebo ja neviem kto. Mm-hmm. Dobre. Teraz ešte vlastne máme tu poslednú tému, len tak možno už okrajovo. Forma City a ich šance na titul a možno nejaké celkové zhodnotenie Premier League, Dan, hlavne z tvojho pohľadu, my sme to už rozoberali, ale ako vidíš ty šance City v tejto sezóne na titul, možno šance v Lige majstrov a možno nejaký tip, ako podľa teba City skončí, no chápeš ma, proste ako zhodnotiť tú formu, tie problémy City, či to bude, nebude to stačiť na ten Liverpool, či vôbec tam bude Liverpool, ako to vidíš ty zo City v tejto sezóne po 4 odohraných zápasoch v čase natáčania? Tak, ambice sú ako každý rok nejvyšší. Chceme vyhrát Premier League, chceme vyhrát Ligu mistrů. Každopádne trochu do karet nám hrálo, že sa teď zranil Alisson a Van Dijk, to trochu mi připomíná Liverpool 3 roky zpátky. Snad to bude taky výkonnostně. Použil mám takový strach, že ten klub to nějak zalepí a vyřeší to, takže ten Liverpool bude pořád velký konkurent s tím, že my jsme ani neměli dokonalý start do sezóny. Ale věřím, že pakliže se nám budou vyhýbat zranění a Pepovi dojde, že s Gundoganem a Rodrym v jedné záloze to prostě nepůjde, takže na ten titul klidně mít můžem. To je pohled mě jako fanouška Manchester City, typ by asi byl trochu jiný. Povec typ? Já mám, prostě si myslím, že to vyhraje ten Liverpool, a to se znova. Myslíš, že to vyhraje Liverpool? Jo. Fuha, tak to já ne teda, no. A ty si myslíš, že to vyhraje City? Jo. Po poslednom výkone Fabinha na stoperovi dávám trošičku väčšie šance, ako v rozkecanom som dával tomu Liverpoolu. Hrá tam vynikajúco. Ja som ten zápas videl práve a proto mám strach, že on to proste zalepí a že dá Milnera do brány místo Adriana. Milner by to dal v pohode, podľa mňa. Nějak to ukopou, no. S tím, že ze zdola bude tlačit asi Chelsea a... Za mě Chelsea nie, teda? Ne? Tak je za mě spíš Tottenham, no. Fakt, jo. Já tomu Mourinhovi a tej ofenzívnej sile Kane, Sonny, samozřejmě aj oni se môžu zranit, verím tak brutálně, že oni to budou ťahať brutálně nahor. A aj ten zvyšok týmu je dobře vyskladaný. On se říká, že Kane a Son jsou nejlepší útoční do 81. minuty. Pak přijde Lanzini a spol. Ale za mě Kane a Sony jsou prostě někde úplně. To je prostě tak overená dvojka v Premier League, že jo, aktuálně je to ťažko každopádně nejlepší ofenzívne duo vůbec vo světě, jako je Kane a Sony. Letos to bude podle mě o dost
že ta šestka bude, že se bude o dost blíž než poslední dva, tři roky. Neočekávám ani já. Nie, že aby vôbec jeden tým mal takú sezónu, ako mali Liverpool a City tie posledné tri, respektíve posledné dva z pohľadu Liverpoolu, že také tie sezóny určite nebude mať nikto. Ani jeden klub pre mňa takú sezónu nebude mať. Nie to dva kluby, ako mali pred dvoma rokmi, že reálne malo City koľko bodov? 96? 7? Ja neviem, koľko mali. Ne, 100. 100 a Liverpool mal 99? Jo. No, tak toto je za mňa absolútne nemožné. V tejto sezóne. No to už sa podľa mňa ako nestane dobrý chvíľ. A schválne, viete, koľko mal Leicester bodov, keď vyhral titul? 84. 81. Ah, áno, o 20 bodov skoro menej. To je 7, to je no 7 jasný, prehraných ne? Zápasov viacej. Cca. Mm-hmm. To je v píči, kámo. To je crazy, no, to je šílený. To je vidět, že ten level byl někde jinde, no, a myslím si, že to podobný bude i letos. Já osobně, jako kdybych to měl nějak řadit teďka po pár zápasech, tak si ty jako řadím pořád nejvýš, ale jediný důvod, proč tam mám otazník. Podle mě kádr City je momentálně po zranění Van Dijka suverénně nejlepší. Souhlasím. Jakože jednoznačně. Jo, jo, pardon, já jsem řekl špatně. My jsme měli 100 bodů 2.17, 2.18 a tu sezónu potom jsme vyhráli obod a to bylo 98, 97. No, pardon. Ne, jen jo, jako, aby to... Já jsem, mě to tak jo. Napadlo. Luky, pojď. Yes. Teď nevím, co jsem říkal. Káder, že City má nejlepší a chceš prejít na Guardiolu, jo, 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 jo. To cítím. Jo, přesně tak, že pro mě Guardiola od karantény, co začal dělat, tak je pro mě obrovská nejistota a to, jakým způsobem vlastně pracoval ve vyřazovací části Ligy mistrů, tím myslím ten finálový turnaj v Lisabonu, anebo úvod letošní sezóny, tak je pro mě extrémní zklamání a Vilko to dobře nazval na svém osobáku ve videu, jestli je Guardiola novej Mourinho. A za mě ty tahy, který prostě dělá, ať už to je Fodena, který ho cpe na křídlo, nebo střed zálohy Rodri, Fernandinho společně, potom Gundo, který byl preferovaný oproti Bernardovi nebo Fodenovi uprostřed hřiště v závěru minulý sezóny, tak to jsou pro mě věci, které já nesu hodně špatně z pohledu fotbalového fanouška. To je pro mě totální mrhání potenciálem a ten kádr má podle mě úplně jinou kvalitu. A teďka je otázka, jestli Guardiola bude pokračovat v tom, v čem je dokonalej a to, že on ze City vytvořil totální mašinu, anebo bude zkoušet experimentovat tak, jak ho prostě známe, že on první no. dva, tři roky má výborný a potom buď odejde, nebo z toho je totální guláš, který on se snaží nějak překombinovat a je z toho extrémní bordel, který mu nerozumí ani sám. Aby jsme tu mali pár faktů, tak první zápas Premier League odohral v zostave. Ederson, Walker, Stones, Ake, Mendy, stred poľa Fernandinho, Rodri, Foden práve krídlo, De Bruyne, Deska, Sterling zľava v útoku Jesus. Druhý zápas Walker, Garcia, Ake, Mendy, stred poľa opäť Fernandinho, Rodri, Mahrez práva, De Bruyne na deske, Foden zľava, Sterling na hrote. To bol druhý zápas. Tretí zápas proti Leedsu, tam to bola klasika. Rodri, Foden, De Bruyne, zľava Sterling v útoku Mahrez, pretože nemal koho. A správa Torres. No a potom proti Arsenale, to je tá slávne, neslávne, hybrid. Známa zostava jedna, ani to neviem nazvať, proste v Huskord mi vyhadzuje 3-1-4-2, tak to uzavríme, že je to 3-1-4-2, ale vieme, že Diaz tam bol aj tak jediný stoper, čiže to sú reálne posledné 4 zápasy Arsenalu v Premier League. Dve formácie City. Dve formácie proste 4-2-3-1 dvojičke Rodri Fernandinho, potom zostáva s kancelom v strede poľa a s jedným stoperom a iba v jednom zápase proti Lícu, ktorý mimochodom skončil 1-1, to bola klasika v podaní City s tým, že vlastne nemali útočníka, ale OK, s tým už nič nerobíme, ale bolo toto klasické 4-1-4-1, respektíve 4-3-3, ako chcete. Ešte nesmíme zapomenúť na Bernarda na liberu. Jo. Z far znalo, no. No hele, jako takhle, takže Guardiola je pro mě jako největší otazník, u kterého já si nejsem fakt jako jistý, jak on to pobere, jaký on bude dělat tahy, protože Guardiola dokáže být totální genius a já ho neuvěřitelným způsobem obdivuju a jeho hlava, jeho myšlení je fakt geniální. Na druhou stranu, jak se říká,
s tou genialitou se to dá tak moc přehnat, že si pak zablbce. A to se občas taky stává. A teďka je otázka, jak tohle dokáže Guardiola zkombinovat. Za mě, když bude hrát to, co to, s čím vyhrál titul, tak si ty znova vyhraje titul. Protože ten kádr je fakt brutální, fakt extrémní. Ale pokud bude něco vymýšlet, tak to dá šanci. Jednak Liverpoolu, který bych za normálních okolností favorizoval, ale zranění Van Dijka a ignorování problému na stoperovi, už před zraněním Van Dijka byl obrovský problém na stoperovi a neřešili ho vůbec, tak to zraněním Van Dijka se to jenom prohloubilo, tak, ale pořád jsou za mě jako Liverpool druhý favorit, třetí favorit je pro mě Tottenham, primárně kvůli du Kane a Sony. Podle mě nikdo z ostatních týmů už na to nemá. Je tam až moc problémů ve všech ostatních týmech, ať už je to Chelsea, United, Arsenal a Everton podle mě to nevydrží kvůli šířce kádru. Ale Leicester taky ne, podle mě. Myslíte si, že je tam aj reálně šance, aby City začalo hrať to reálně, čo hrálo kedysi v Premier League aj v Lige majstrov, alebo tomu už vôbec neveríte? Co myslíš? No, že prostě reálně bude hrať Guardiola v Lige majstrov 4-1-4-1, ale nie s Gundoganom, ale prostě tak, ako hraje v Premier League. Reálně tomu veríte, že to je možné? Ne. A byl bych velice rád, kdyby se to stalo, ale protože to je nádherný, je úžasný sledovat fotbal Guardioli s využitím plného potenciálu hráčů, který má. On nikdo nedokáže ty hráče poskládat tak dobře, jak Guardiola, nebo vybrat, takhle, ne poskládat, ale vybrat tak dobře, jako Guardiola. Ale nikdo nedokáže aj tak horší vybrat, jako Guardiola, by jsem povedal. Přesně tak, a zároveň nikdo je nedokáže hůř poskládat, aby to úplně přesně jako doplnil. Takže asi jako spíš ne, ale hodně moc bych si to přál, protože sledovat takovýhle City je fakt úžasný. To je jako, ještě i jak to bylo se Sanem, to bylo dokonalost, to já jsem asi, já nevím, jestli jsem někdy viděl jako lepší tým, než byl City 17 ten, 18. No, jako reálně já jako mě to bavilo mnohem víc než Barcelona. Mě to bavilo to každého muselo mnohem bavit víc jako Barcelona. No ale víš, i ta Barcelona v prime, Xavi, Iniesta, Messi, jak tam víš, bortili. Tak mě tohle City bavilo víc, mě to bavilo víc i než United s Ronaldem. Mě to bavilo víc než Real s Ronaldem, jo, prostě za mě asi taková ta kombinace toho, že jednak to byl brutálně hezký a mega pohledný fotbal a zároveň to mělo extrémní výsledky, tak si myslím, že to možná byl i nejlepší tým, který jsem kdy viděl hrát z toho jako celosezónního hlediska. On má Guardiola takovou jednu vlastnost, že jakmile mu někdo sebere to pomyslný místo na tom trůnu, tak začne vymýšlet, začne experimentovat, dokud nenajde něco, čím jako bezkonkurenčně si to místo zpátky dobije a hledá to do té doby, dokud to nenajde. Za mě to asi není nejlepší tým, který kedy mal, jakože který byl v odsvětě, právě proto, že nevyhrál Ligu majstrov. A je mi úplně jedno, že tam ten tým reálně v takom zložení nehrál pod Guardiolom, ale prostě za mě nejlepší tým musí vyhrát Ligu majstrov. To máš to isté jako najlepšia repre asi musí vyhrať tie majstrovstvá sveta, ktorá kedy bola. A byl tým Realu Madrid najlepší na svete, pretože třikrát vyhral Ligu mistrov za sebou? Ale no, myslím si, že je to také, že tak to len to utvrdí. To, že to vyhrali trikrát je jedna vec, ale proste je to také, že stále tam musí byť aj tie trofeje, podľa mňa. Aj keď vyhral Premier League, ale proste tá Liga majstrov tam nebola. A mi je jedno úplne, že či Guardiola hral tak v Lige majstrov, alebo nehral. Ale on to prostě nedokázal a je mi to šumák. No, ale mě to právě jedno není, protože já jsem nehodnotil jako Guardiolu, ale primárně ten tým, to, že prostě to hrál jiný tým v Lize mistrů, nehrál ten tým, který vyhrál Premier League. Stále se na to pozeráš jako prostě Manchester City 17-18. Jako jo, ale já s tím jako nesouhlasím. Já to vidím tak, že prostě ten tým s Gündoganem byl někdo jiný. Ten tým s Gündoganem prostě rozbil všechno. To si říkám vždycky. Víš, že ten tým s Gündoganem prostě to byl fakt jiný tým. To nebylo to, co City zdobilo. Kvůli čemu já jsem City nazval na ten nejlepší ale tým. Za mě, to za totálně mě, rozbilo úplně za mě, všechno. Jak si tak představím, jakože člověk, který se zaujímá o futbalovou historii a tak, tak prostě dá se prostě, že City 17-18 a prostě ta Liga majstrov tam bude chýbat.
Asi jako jo, je to hodně subjektivního názoru. Historie, jak si bude pamätať, ale... že OK, bolo to City 17-18, respektíve možno City od 17 do roku 19, dajme tomu, a proste reálne si pozrieme tie výsledky, OK, zdemolovali Premier League, ale pozrie si na výsledky v Lige majstrov a bum, nie sú tam. A to je podľa mňa dosť veľká taká škvrna na tých ich výkonoch. Proste tá Liga majstrov jako, dáva to smysl. Dává to smysl, co říkáš. Jakože právě záleží, jak to budeš jako rozdělovat. No, můžeš to právě rozdělit tak, že bereš to jako celou sezónu. Za mě prostě já to beru jak jiný tým. Určitě, já to povím tým, takto. Jakože, určitě jsme byli svědkami toho, že jsme viděli nejlepší tým v historii Premier League. No to určitě. To jako 100% je to jo. Asi tak by som to uzavral nějakým kompromisem. Já bych to ještě uzavřel jinak. Uviděli jsme nejlepší tým v historii ligové soutěže. Domácí ligové soutěže. Což nemusí se s tím všichni shodnout, protože pro někoho to může být Barcelona, ale tak no. Jo, určitě ano. Souhlasím. Ale můj názor minimálně, no takhle. Dobře, dáme si ještě poslední trojminutovou rychlou klasiku. Ideálna zostava City v této sezóně. Podan. Tak zprava Ederson, Cancelo, Diaz, Laporte, Walker, Rodri na defenzivním, na ofenzivních, 4-3-3 teda, Bernardo, Kevin, Mahrez, Aguero, Sterling. Ja dám asi miesto, sice som fanúšik aj Bernarda, aj Fodena, ale poviem to, že 51% mi rozpráva, aby som tam dal toho Foldena, tak dám tam Foldena, inak súhlasím. Ja to mám taky ako takhle, jen mám o tých 5% víc pro Bernarda, kvôli skúšenostem a kvôli tomu půl roku, co nahradil. Ja by som sa normálne nebal akože povedať, že 50% Bernardo a 50% Foden, ale keď tam musím vedieť jedného, tak dám radšej to percento tomu Foldenovi, pretože sme v celom podcaste rozprávali, že nedostáva poriadne šance a len kvôli tomu. Ale mal by som to úplne, že pol na pol, že cez zlomku, úplne. Jo, ja úplne souhlasím s váma, naprosto. Úplne stejná sestava, jediný, kde si nemôžu rozhodnúť Foden, Bernardo. Dal bych, ty minuty bych rozpúlil s tým, že Bernarda bych ešte spal i na pravou stranu, takže by toho ve finále Foden odehral uprostred více Fernando. A nemuseli by sme absolútne... O, Bernardo, ne Fernando. A nemuseli by sme absolútne riešiť, či Foden hraje dostatok, alebo nehraje dostatok, pretože reálne by tam nemal 3000 minút za 3 roky, ale mal by tam 3000 minút za jednu sezónu. Jo, určite. S tým, že ešte, abych doplnil, tak pokud Mahrez nezačne prihrávať v poslední tretině hřiště, tak toho Torres bych tam taky hodně tlačil. Tak Mahrez bol solista stále. No, ale teď na začátku sezóny je to vidět o dost víc. Může být. Už tam jsou jako očividný prostě příležitosti a on radši jde do té kličky, do středu, který jde pořád a je to čitelný. Jsem pořád pro Mahreze, za toho Torresa jsem strašně rád, aby mu tam dýchal na ty záda. Tak jeden čas byl Mahrez vyhlásený za 9. nejlepšího futbalistu na světě, tak se to strhnul na seba. Jsem pyšnej, že můžu žít v takovýto době. Nejhorší, že ono se to stalo předtím, než chytl formu, víš jo. Co? Len kvůli tomu, že... On byl v top 10 nejlepších hráčů. Len kvůli tomu, že Alžisko vyhrál ten africký pohár. Z jiného důvodu nebyl. A paradoxně, teraz, keď mal formu, tak asi ani v prvej desiatke nebyl, myslím. No, nebyl. Ani právě to je na to nejsilný. Takže absolutně dává smysl, ale čo dává smysl v těchto FIFA veciach, asi nič. Je to tak. Takže z mojej strany všetko, máme vyše 2 hodiniek, myslím si, že bolo to veľmi plodné, aj tak vzhľadom na to, že tých tém až tak veľa nebolo, relatívne, myslím si, že to bolo veľmi plodné. Luky, jedeš škluku. Je to tak, ďakujem Danovi, že dorazil a vy sa mnejte presne tak, jak chcete.